Zdarec, vítejte zpátky u Viktorky Trojky. Blížíme se už ke konci hry, už je skoro ne 21., ale 20. století. Akorát je tu jeden problém. Já jsem si to vůbec nekontroloval, ale moje infamie už je notorická, už jsem notorik. Což znamená, myslím, že maximální hodnota je 100, nebo přes 100, už je to jakoby maximum. Nicméně, jsem teďka už v podstatě notorik, všichni o mě vědí, že jsem zmetek, co útočí hodně. Jo, tohle ukazuje... Hej, proč je Česko součástí Jižního Německa? Tohle ukazuje jenom regiony. Jo, regiony. A nechápu, proč se to zobrazuje v diplomaci. Zajímavý. No, jsem prostě notorický, všichni o mě vědí, že jsem trošku agresivní a nechtějí se mnou tolik bavit. Takže, bohužel, mám tady problém, že musím ještě dobít tady Toskánsko. Jo, musím dobít Toskánsko a... To nepůjde. Oni se mnou určitě nebudou chtít jít do té celní unie, protože mě nesnášej. Můžu počkat, dokud se ty vztahy nespraví, mám obrovský přebytek vlivu, zrušil jsem zlepšování vztahu třeba s USA, takže už mi klesá ta notorika nebo nechvalná prosulost o 25% rychleji. Ale problém je, že kdyby dosáhla té maximální hodnoty, tak se ze mě stane pariach, vyvrženec. A v tu chvíli budou mít v ostatní mocnosti casus belli, zahájit tohle, cut down to size, válečný cíl, abych propustil všechny národy, všechny státy a podané, které jsem získal v posledních 10 letech. V podstatě je to metoda, kterou se světové mocnosti vypořádávají tady ve hře s někým, kdo, nevím jak to bylo v reálu, kdo narušoval takovej ten řád, že jo. Až na to, že mimochodem Toskánsko je na tom dost blbě. Ježiš, oni používají dětskou práci a stejně jsou impoverished. Násilné potlačení, nedostatek infrastruktury, jakž takž kapacita daní, tak dobrý. Ty vole, tak to je hrozný. Jako ta AI to moc nezvládá, ale aspoň budu mít možnost tohleto docela dobře dojet. Rád bych totiž skončil na prvním místě, musím získat dostatečnou prestiž a stát se v podstatě tou hlavní světovou mocností. Jediný co, tak bych jim mohl vyhlásit... diplomatickou hru, která by je u změna režimu. Jo, ty už mají stejný režim, jsme si ideologicky stejný. Kdybych chtěl Dominium, tak mi to dá. Tak mi to nechvalnou prosulost dá. Stejně tak papit nebo dobytí. Ale, kdybych je chtěl, když je chci donutit otevřít trh. Open up their market to foreign trade. Tak bych mohl je donutit, aby mi otevřeli trh. A kdyby byli ochotní mi tu válku vyhlásit, tak, nebo kdyby byli ochotní se mnou jít do války, tak si můžu dát sekundární válečný cíl na jejich obsazení. Ono mi to, myslím, v takovou chvíli mi to už nedá infamy. Jo, ale i tam, vzhledem k tomu, že jsem hodně dost silnější, tak je velký riziko, že by to přežili, že by to zrušili. Hele, já to zkusím, schválně. Blbý je, že po té diplomatické hře asi budeme mít příměří nějakou dobu. Jo, to příměří se aktivuje na dlouho. Já to zkusím, když tak to reloadnu. Ale blbý je, že oni mají. Tak, takhle a dám si teda ještě Dominion Make Puppet. Nemůžu obsazovat, ale můžu jim dát puppet. Jo, tak nic. Tak nic. Já jsem to nepokupil, ale to, že si dám ten cíl dodatečně, to mi taky skurví infamy. No nic, prostě musím počkat, až ta infamy vyprší a potom jim tu válku vyhlásit hezky postaru a dobít je. A nebo se s nima zkamarádit, aby přišli do mojí celní unie a mohli jsme tady Itálii sjednotit. Protože mi chybí ještě jeden region na to, abych mohl vyhlásit Itálii, jo. Chybí, potřebuji ještě dvě, potřebuji ještě jeden, nejlíp Toskánsko, Emilia. Piedmont, Savojsko, to není ono. Já nevím, proč je to tady rozdělený. Součást Sardinie a Piedmont. By mě zajímalo, co se pak stane se Sardinií, až tohle sjednotím. No. Nevadí. A krom toho jsem zase v offscreenu naklikal tunu dalších budov. Konstrukční sektory, aby byl teda na maximu a pár dalších přístavů a dalších věcí. Jenom mi blbý, že jak ode mě furt dovážej a vyvážej ty věci, tak mi hrozně skáčou ty ceny na trhu. Ale jedna věc je furt stejná, víno je předražený. A
taky jsem tady ve svých koloních začal víc, nechal postavit víc uhelných dolů. Začíná to být celkem nepříjemný už. Je, oni importovali, blbý je, že jak mám free trade, tak nemůžu ani zakázat vývoz nějaký věci. Portugalci migrují do Jižní Dakoty, ale to je tady. Ježiši Kriste, Spojený státy si tady už začínají vykrajovat kusy Mexika. To se mimochodem v reálu stalo, ale myslím, že o dost dřív. Jo, v podstatě tohle, tady je to trošku blbý, tady se to Mexiko trošku rozpadlo, ale Mexiko dřív bylo fakt takhle, ale Amici to tady odřízli. Manowar jsou drahý. Počkat, ale my přece nepotřebujeme Manowars. Nebo kdo je tady odebírá? Kdo ode mě odebírá Manowars, prosím? To Commerce Raiders. To moc nechápu, to Commerce Raiders. Tohle zasiluje obranu ještě víc. Expand the applications of the telephone. Slyšíte to taky? Divný. Vynález telefonu nám otevřel dveře velkému vylepšení. Měli bychom vylepšit naši komunikaci. Prostě najděte, napište dopis elektřiné pro průmysl. Tak. Progres, technologický progres na rádio, to je dobrý. V kampáni je pořád nízký přístup k trhu, protože tady máme, budeme mít tady další railway, ale s těma dalšíma kasárnama to bude blbý trochu, no. Tak, jsou loajální, nepokusej se trhnout, oni musí udělat diplomatickou hru, aby se ode mě trhnuli. Takže by, ta by mi nedala infamy, když bych si chránil svoje državy. No, ale platí mi krásně měsíčně. Tak to jsem rád. Až budu mít ty bataliony v rezervě, jinak property. Ježíš, zase další. My jsme neměli, počkat, já myslel, že jsme měli partito socialistico italiano cocotiano. Budu hádat. Ne, legitimitu mám furt vysokou. Dobře. Chce se někdo připojit k PSIčku? Nechce. Jo, a máme tady ještě kolonie, už nelze. Jak jsem tady zakazoval to otroctví, tak to mi možná... Ne, to mi neuškodilo určitě. Francouzi mě nemají rádi, to by mohlo být blbý. Z dlouhodobýho hlediska v Itálii. To jsem já. Kdo to je? Komunistická Parma se vůči mě chce vzbouřit. Počkat, já můžu změnit strany, co? Počkat, to ne, to jim samozřejmě pomůžu. No, dobře. Parma má komunistickou revoluci, to je ten problém. Rozsekáme je z obou stran. Ty mají doslova dva bataliony, ty jestli se nevzdají. Máme tady nízký turmoil, takže... relativní síla minus 75. Jo, jasně, občanská válka nebo povstání domorodců má... Jo, má... Je prostě od základu stejný. Má, víš, má ten bonus. Jo, jinak jsem měl, měl jsem furt problémy s... secession possible. Měli jsme problém i s konvojem, ale ten už je pryč. Mimochodem tady mají... Oni tady mají velký hlad. Great Famine, to je mimochodem metropolitní. I jo, potřebuji postavit Steel Passenger Carriers a aspoň na úrovni 5, to pak dám. Čau, Tanate. Pozvednutí naší situace, ale to vyžaduje arkády a ty nemám. Náš národ, naše kultura, jasně. Etnostát, zavřený hranice a migrační kontrola. A musím vlastnit celou Itálii, a to nevlastním. Tak jo, měl bych aktivovat traktory, to bude potom, public transit, to taky musím aktivovat. Tady je někde War Among the Clouds. The Great Hunger, kdybych měl nízký standard GD, ale ten já mám dobrý.
Ale Bůh ví, proč tam je Botswana, no. A kdybych neměl žádnou socialní a žádný sociální zabezpečení. Na, vzdali se. No, vypadá to, že tyhle se ubránili, Siam. Doufám, není furt mobilizovaný. Ne, není, dobrý. Demobilizováno. Tak, máte to. Vy tady máte standard GT Midlink. Že to tam převezmu, předpokládám, že anektace mi taky dá penalizaci. Velkou, Infamy mi to dá, ale ne tak velkou. Ale Infamy klesá strašně pomalu, no. Mám sice diplomatický oslabování, ale bude to trvat dlouho. 5 za rok plus 25%. No tak pár let ještě počkám teda. Všem ukážu, jaký to je, když jste pode mnou. Na to, abych byl teda velmoc, tak potřebuju, když to jako největší velmoc, budu potřebovat mít asi, jo, Gross Domestic, mám velký HDP, jsem království, nevím, jestli by mi království dalo větší prestiž, asi by to dalo větší prestiž, no, jako oproti jiným. Tak, 403 z toho, že produkuju nejvíc určitýho zboží jsem. Ty vole, já doslova produkuju nejvíc umění, ironkladů, jako železných lodí, mod strojů, telefonu, elektřiny, parníků, pryže, zlata, cukru. Ježiši Kriste, já jsem fakt nejlepší. Ale to je jenom proto, že ostatní národy stojí za hobno. Teda AI, no. No, to zlepší, to se zlepší. Ve hrách od Paradoxu je to s tou AI vždycky na štíru prvních pár let. Tady máme za náboženství katolické, protestantské, ortodoxní, ty nejsou diskriminovaný. No, už by to ale pomalu chtělo hodit, total separation. Vlastně ono to je úplně jedno, to mi jde tam jenom o tu diskriminaci, že jo, dokud tady prostě nebude tolik těch... Ale nemám, ono je dobrý kombinovat, pokud už diskriminujete cizí náboženství, ať už státním náboženstvím nebo freedom of conscience, tak je dobrý mít náboženský školy, nebo aspoň náboženský nemocnice. Ale ty bych mohl dát charity, ty by to, jo. Public health insurance, ne, já to nechám, jak to je. No, protože ty zvyšujou charitativní nemocnice zvyšujou tu sílu, ty církve. Ne, to je to druhý. A náboženský školy zvyšujou konverzi k náboženství. To je trochu rozdíl. Co ta kampánie, už to bude? Každý bych tady asi můžu třepnout na ty elektrické vlaky, aspoň tady. Ať se aktivuje ta událost. A jinde přepnu... Jo, tohle jsem chtěl. A jinde přepnu prostě příště stejně, jo? Rádio, super, pro elektrický... Průmysly, ale ze začátku ještě rádio nepotřebuju. Inženýři si zasluhují odměnu na permanentně. Tak to je teda drsný. Získám buď to prestiž, nebo inženýři v kampáni budou lojalistický, to potřebuju. Já s tím ale ještě asi počkám, protože potřebuju, aby tam těch inženýrů bylo co nejvíc. Pak se to, myslím, že automaticky se to, jo dobrý, tohle je rajon, to je... Viskóza. Pasterizace. Jo, tohle mi zase sníží zaměstnanost, ale to je problém, že já ji nechci snižovat, protože tam je hodně nezaměstnaných a byli mi na mě nasraný. To je dobrý, že tohle mi dá teda diesel, motory, ale já nemám ropu, ani velrybí olej, nemám nic. Tak, rychlejší stavba, arc welded buildings pro konstrukční sektory. Bude to vyžadovat elektřinu, protože jo, z obloukový sváření to je hodně náročný, tam je obrovský proud. Dreadnought, na ty bych pak taky rád přepnul.
Ale to ke mně teda přijde, tak, nebo možná si zvednout obranu, přece jenom tohle 33 měsíců, nebo ty NCO. 15 měsíců, automatické strojní pušky, teď ta jsou taky 15 měsíců. Mohl bych mít aspoň ty specialisty. A tohle je na produkci zbraní, to nechci. Ty strojní pušky zlepšují obranu a ztráty nepřítele. A jako budou potřeba na první světovou válku. Hele jo, já to udělám, udělám to. Ještě samozřejmě trošku posílím vzdělávání, protože vzdělávání je potřeba a v Africe, aby tam byl větší přístup ke vzdělání, že ano. Budou jezdit na univerzitu odevšad tady. Moji milovaní černí, oni jsou všichni bílí, ale... Proč jsou všichni bílí tady? Vy nezaměstnáváte černý, jste rasisti. To je rasismus, more. Kolik tady vlastně žije v Heronlandu? No ty vole, tady fakt... My tady ale fakt nemáme skoro nikoho. Tady odsaď byl černoši úplně vytlačený. Litovci, Srbové, Frantíci, Irové. Hererové, Ježiši Kriste, ale tady fakt tohle je. OK, tak to je prostě... To je prostě země bílých. Tady už jich je trochu víc svanců. Fascinující. Samozřejmě, když se furt spouští tyhle ty události. Tak, co pak tady ještě bude? Ty inženýři z Railways. Nebo celkově inženýři? Jo, těch je tady. Ne, to jsou machinists, to nejsou inženýři. OK, tak ty inženýři jsou odjinut. Zasluhujou odměnu, jasně, to je trvalý a tohle taky. Jenom na 9 let prestiž, oproti tomu, že budu mít... No, o trošičku to stouplo, no, uznávám. No, tady už snad teda v kampánii nebude nikdy problém s infrastrukturou. Penízky jsou stále v plusu, protože mám ty investice, a ježiš, ale těch investic je hodně. Já to mám 8 mega. Ještě klika, že můžu investovat skoro ze všeho do všeho. Díky tomu systému. Tak, a co dál teda? Nemůžu dovážet to moc opia. Už jsem všude, ne, já jsem vlastně... Všude mám ten přístav, ten moderní. Vlastně to nemůžu, protože nemám ropu. Divný, všude tady jsou čtyřky. A tady se mi stejně ukazuje... Divný. Divný. Financování kampaně, peníze... Ježiši, bychom jako financovali pravici, jo? Každá parta i na 2 roky 34 tisíc. Potřebuju, aby pravice vyhrála nebo prohrála. Landowners nemají nic, tak to mají blbý. Papa. Už aby začali být marginalizovaný. Monarchie dává, tady nevidím, že by to dávalo prestiž. Ale koukám, že prezidentská republika má už, no to má velkou podporu, i parlamentní. Tím to necháme, jak to je. Fabric? Počkat, co? My máme drahý fabric? Tak to jsem teda nečekal, někdo ho ode mě asi začal vyvážet. Budovy, construction... Nechám to, jak to je. Bych to potřeboval zkontrolovat, protože... Jo, tady jsou ty moderní už. Ne, to je Open Air Stocker, to je ten základní naopak. Ježiš, to jsem zapomněl přepnout, to měli v tom zaospalém regionu, který jsem obsadil. Doly, ty jsou všude stejný. Zlatá pole vyžadujou minting, jasně. Kávový plantáže, silk plantations, automatický zavlažování, tohle nevím.
Fishing Wharf, to taky nevím, jak to všude je. Ježíš, tady mají single fishing, tak to je po ničem. Subsistenční, ty jsou samostatný. Počkat, co jsem to chtěl udělat? Něco mi chybělo. Jo, chybí mi potřebu cotton plantations, těch moc nemám. Hádám, že ty se budou mít teďka, že ty se teďka budou mít dobře. No jistě, samozřejmě. 15,6 annual wage, ale to není moc. 11. Ne, 17,9. Ty se mají dobře. A okrádají nás. Ale proč máme tak málo tohodle? Vyváží se to snad? Furniture manufacturers. No, to se určitě vyváží. Trade routes, všechno se... Frantíci ode mě vyvážejí všechny moje látky, hajzlíci. Industrialisté už nejsou silní, aha. No a to je nevýhoda toho volného obchodu, že od vás každý může všechno vykoupit. No nic, jak to je s... jo, všechno v pohodě. Všechno je v pohodě. Katolická církev už je marginální, dobrá. Ať potřebuji, aby byly ty moje frakce šťastný. Wage subsidies. 75% šance. V podstatě jediný rozdíl mezi poor laws a wage subsidies. Industrialisté budou v záporu. No to je blbý. V podstatě rozdíl mezi wage subsidies a poor laws je, že tady je zavřete někam, takže nemůžou dělat politiku a tady se toho dá dávat víc. Ale je to v podstatě dotace. Tak. A teď, že se jim najde nějaká práce. Posada sadím to, protože to všichni chtějí. Škoda těch industrialistů, že budou nešťastný. No ale inteligencia má 30%. Ty si musím držet. No a odborový svazy taky v Partito Socialistico Italiano Cocutiano. Ale nechápu, proč jsou industrialisti ve fašistické straně. No vlastně ve fašismu. Jim to těm továrníkům celkem vyhovovalo, že jo, měli státní zakázky, stát samozřejmě likvidoval odbory, a takovýhle věc, jo, dává to smysl. Ale nevím, co jsou ty Manow Wars, musím sem řeknout by order. Naval base, nějaká naval base v Piedmontu? Jo, oni, jasně, my máme s nima tržní unii, ale oni nechtějí přejít na moderní lodě. Já už se tak těším, až je obsadím. Tyhle už jsou very, už to trošku stoupá. Diplomatický akce, zkusím, že bych jim dal bankroll, peníze. Trošku je dotovat. A obligation, no to já bych potřeboval, aby měli obligation, abych je mohl nepřijmout. Máme ještě pořád blbej vztah. My jsme notorici, takže máme... To ke všemu máme ještě penalizaci na všechny pakty. Já se hned se vrátím, musím se vychcet.
jak bych mohl dotáhnout tu vzdělanost na maximum. Jo, ta literace, literátnost ovlivňuje technology splendret, už to chápu. Ale blbý, že ta intelektuální proslulost. Němci jsou Němci, Angláni do Romba, když ta vyvolená migrace vlastně kvůli tomu, že mají všude hlad, co? Hej, oni můžou stavit skyscraper, jak to? Možná, že skyscraper se dá, ne, nevím, jak se dá stavit skyscraper? Možná jenom tam, kde je vysoký level konstrukčního sektoru? Já se musím podívat. Decision tab. Emergency relief. Někdo by tady by měl být survey site for skyscraper. Ale nikde tady není. Journal. Co to doprdele? Tohle je tak skrytý. To je skrytý. A jo, je to tady. Jo, má to nějaký předpoklady. Musí mít vysokou produkci byrokracie. Sicilský stát není split jakýkoliv a bude to jeden rok trvat a mít to 500 byrokracie. Industriální bariéry. Co se děje? Práce pro Sicilce. Oni nechtějí najímat Kavango Bantu lidi. Tohle jsou je práce pro Sicilany. Ne, serte na to. Tak dáme teda... Jo, víš, investy. Congo River Expedition, snad... Já nejdřív dám ten skyscraper. Jo, můžu obojí. A teď nemám, teď budu mít tax waste z toho. No nic. Government administration. Tady to musím zaplnit, protože tady je neustále nezaměstnanost. Musím to dát na začátek. A teď teda to Kongo. Hold a Grand Exhibition. Potřebuji Arts Academy na úrovni 10. To bych mohl. To bych mohl. 4 úrovně. Jako... Zvládnou to, vydělávaj se, jo? To umění je krásně. Není tak drahý, ale naštěstí se i vyváží občas. Zmapovat... To Sicily has an interest in Pacific Coast. Interest tam můžu vyhlásit. Nevím, kde je Pacific Coast. Tady. I had a declared interest to Pacific Coast. Ten se za chvíli snad aktivuje. Expedice do Antarktidy. Musím mít aspoň 3 sicilní, musím mít aspoň 3 admirály. Ty pak udělám. Jdeme teda do Konga. Generál Lorenzo, tomu je kolik? Nebo generál, já mám 3 generály. Pošlu tam toho druhýho z Itálie, Matteo de Liguori. Supply Requisition Expert, Expert Defensive. Jo, to se hodí na tyhle ty mise. Teda aspoň podle logiky. Počkat. Jo, ono těch expert, ona dokud se nedokončí tahle expedice, tak nebudu moc dělat nic jiného, už to chápu. Tak, wage subsidies by měly projít. Syntetiky já vůbec nedělám mimochodem, ale minus 180 tisíc je teda hodně. Food industries, chemical plants, co?
síra je drahá, železo drahý. Vstupy jsou, koukám, drahý. Ale tohle je furt ještě levný. A co jsou ty zbývající? A ještě platím velký vládní. Jo, 59 000 edition expenses na ty expedice, jak nemám tu byrokracii. Jo, a welfare se mi asi zvedne, ale se mi pak zvedne určitě. Food industries a co ještě dotuju. Ale jako mají slušnou plat, slušný platy teda. Railway coal mines, takže ještě ty chemické závody a žrádelní závody. Tohle je obojí relativně drahý. Cukr. Cukr a sklo jsou drahý. Klasika. Budu hádat, někdo mi to vyváží. Budu toho oleva asi potřebovat víc, no. Pozdějc. Elektřiny teda snad bude dost na to, abych mohl spustit. Plasty budou. Nebudou, protože nemám olej. Nemám olej. Tak co, přejít na dreadnouty? Vyžadují rádia, ty nemám. Ironclady by taky byly drahý. Mrknu se na ty elektrické závody. Telefony se moc neprodávají. Rádiová produkce teda taky. Snad to bude dostatečný. Můžeme teda přepnout na dreadnouty. Tak to nejde, musím nejdřív tu produkci ještě víc zvýšit. A Ironclady by to chtělo taky. S tím bych se nedoplatil v překladu. To pak doplním, ale železo vlastně můžu těžit ještě tady, že jo. Ne, tak v Africe. Jo, už jenom tady. Insufficient resource quantity. Ježiš, já už jsem ale všude plnej s tím železem. Expedice dorazila. Dobrý. Víc rádí, anebo rozšíříme. Jo, s Velkou Británií můžeme mít lepší vztahy, to bych chtělo. Jo, přesně máme spojenectví. Sorry, musím se jít ještě chcet.
Ale Frantíci jsou furt pra. Francois Bonaparte. Jo, tak to je hezký, Frantíci mají. To bude asi potomek Napoleona. Tak, s Toskánskem už se ty vztahy trošičku stabilizujou. Ještě tohle nepřijmou. Defend the borders strategie, improve the relations už jede. Obranný pakt nepřijmou, i když jim dám obligation. Trade agreement už je, bych potřeboval opravit ty vztahy. Francie má v dluh 41 milionů. Teoreticky bych mohl takhle nabírat obligace. Brát od nich trošičku jejich dluhy. Jejich malý dluhy. Tak jo, musíme mít ještě, musí se spravit ta nechvalná proslulost. A tady minus 144 tisíc začíná být znepokojivý. No uvidíme, až doběhne ta stavba tady. Krokodýly! Jo, 50% nebo... Jo, dobrý, zachránili ho. Minor progress. Místní... Minor progress. Jo, nepodařilo se jim najít průvodce. Mhm. A ty výdaje jsou určitě, teda ten deficit je určitě i z toho tax waste. Wage subsidies, ok, jinými slovy, teď budu platit mnohem víc za prach, za sociální zabezpečení. A nemám dostatečný vliv. Ale nabral jsem díky tomu spoustu loajalistů. Dobrý. Zajímalo by mě, jaký smysl má tohleto. Další krokodýly, aha. Minor progress, pěkný. A dobrý, Francie taky zlepšuje naše vztahy. Tak teď asi ty strojní pušky, automatický. Ježiš, bolt action rifle stojí, to ne. Stojí to, ono to taky stojí olej, ten nemám, sakra. Zajímavý revorádia je zájem, protože to je luxusní předmět, ok, musím jich vyrábět víc, no. Abych je mohl začít využívat pro ty dreadnouty. Iron kladu je nedostatek, Ježíš, zase ty stroje jsou drahý, to je hrozný. A uhlí, oni ode mě uhlí vykupujou, to je ten problém. No nic, stavím další uhelný za uhelný dole. Tady už je toho nedostatek. Dáme na maximum seru na to. Neočekávaný host. Podivní obchodníci, moldavský ambasador. Můžeme ho dostat, jak víme, že nelže, s Moldavskem.
A se jdu na Moldavsko. Řád ještě nemám to snížení těch cen. Koukám, že strojní pušky se sem zároveň i šířej. Dára. We shall correspond with this considerable gift. Nemáme čas se... Ale jo, dobře. Dár přijmeme, ať, to není, ať z toho nejsou potíže. Pořád jsou very, pořád nás nemají rádi, protože jsme hrozba. Ty blbý, ty dotace jsou furt vysoký. Já ty chemický závody nechápu teda. Přitom tyhle věci jsou drahý relativně. Jo, ta síra je drahá. Proč se nestaví? Ježíš, on ode mě zase někdo vyváží síru všechno. To je hrozný. A kde je ta druhá, to druhý ložisko? Možná to označuje to, který na Sicílii. Jo, tady ale nejsou kvalifikace. Ale je tam hodně nezaměstnaných, tak já to udělám, ať se tak nějak průběžně dodělají ty lidi. Ty vole, navíc produktivita 106 nejvyšší na světě. Prosperu, dokonce i dělníci jsou prosperující, jak je ta síra drahá. No to ne. Nic takovýho. Nízké problémy, jo, dobrý. Sedmero kataraktů. Objevili něco. Jo, dobrý, já jsem, jo, vlastně to je asi, kdo to udělá první, tak má z toho největší bonusy. Tak to rozstavte. Jo, ještě musím rozšířit ty motory. Čím větší level to má na jednom místě, tím je to efektivnější. Čím je vyšší tenhle throughput. Economy of scale v podstatě. Ach jo, zase mi to klesne. Sakra, nemůžu. Oh shit, to mi zvedne radikály. No nic, udělám to potom, až to budu mít zpátky. Utopený člen expedice. Expedice... Jo, získá peril, to je blbý, to nechci. Ale jako když se dokončí, tak by to mělo jít. A nebudu riskovat. A dám, že když ten peril stoupne na maximum, jo, tak to selže. A pokud nebudu mít prachy. Furt fabriky nemám. Dobře, budu dovážet. Nikdo nevyrábí ironklady. Takže to musím být já. Kde bude vyrábět? Steamru je dost, že bych přepnul na extensive military shipbuilding. Steamry by to... A nechám to, jak to je. Expedice, už jenom ty chemičky. Špatné zprávy. He will find another one.
Ach jo. Nemůžu mít perel, protože bych neměl progres, to je blbý. A do prdele, zase nemáme konvoje. Ach jo, s těma konvojema jsou furt problémy. Jo, to je někde jinde, tady. Tady, ne. Jo, v obchodě. Jako chcete říct, že já už mám maximum toho. Já už mám doslova maximum přístavu. To není dobrý. Wow, Sikové mají svoje impérium. Oprava. Nemůžeme si dovolit ztrácet čas. Pokračuje expedice. Neobjevují se pozitivní události už. Špatný přístup na trh, něco by nespravilo pár levelů železnic navíc a přepnu na elektrický vlaky. Vyšší spotřeba uhlí a vyšší spotřeba motoru a elektřiny, v pořádku. Teď už by to mělo jít. Jo, stačí to. Jo, chce se oddělit od expedice. Ach jo. Ach, výborně, strojní puškaři. Tak, to teda přepnu rovnou. To zase bude penalizace na dlouho. Aha, nemám ani jedno. No nic, tak nejdřív musím se... Ach jo. Nejdřív musím zajistit dostatečnou produkci, no, než budu moc mít strojní puškaře. A to druhý byla munice. S tím olovem to je blbý, jak je drahý, anebo jak ho někdo bude mě... Jak mi ho někdo neustále krade. No, vypadá to, že budu muset ho začít dovážet. Doopravdy čaj stojí tolik? Pro boha. Víno, samozřejmě, nedostatek, vyvážíme ho. Tak, teda dáme... Wheat farm, kde to je? Tady. A že o to je takovej zájem, co? Manowars, ty vyrábí doslova, ty potřebuje doslova tady tyhle ty blbečci, to mě nezajímá. Sýr je strašlivý nedostatek, koukám, protože si ji všichni vyvážej. Ty vole, všichni vyvážej! Furt vole, vidí mě kradou moji síru, to je hrozný. A nejhorší je, že pak už to nebudou chtít, Cukr. Cukr, na to potřebuji cukrovou plantáž. Všichni ho ode mě dováží, protože, jasně, oni ho doma nemají, takže ho vyvá, takže ho za něj platí vyšší cenu. A kvůli tomu ho já mám drahý, hajzlíci. Olovo teda dovážím, jo, nějakou ropu teda taky dovážím. Já mám teda populace, jeden přístav jí spotřebává. Do džungle. Jsme blíž ke konci. Musíme si dělat, jo, sníží se peril, ale já nevím, jestli ho nemám úplně na minimum. Ne. Katastrofa.
Já nic nevyvíjím, bacha na to. To jsou teda ty specialisti, infiltrátoři. Výbušniny a rádia, tohle zase spotřebovává střelivo a malý zbraně. Letadlové lodě jsou obraný, jasně. Tady už je jenom bitevní loď. No, jak to udělat teda, co ještě vynajít? Vyšší antibiotika pro zvýšení tý maximální těch investic do zdravotnictví. Militarizovaná policie, makroekonomie. Větší infrastruktura z populace. Větší autorita, hromadná propaganda. Jo, potřebuji teďka tu autoritu. Jak vítejte ve 20. století. Útok na řece. Taktický ústup, aspoň že jsou, jo, utekli, dobrý. Získalo to progres, to je hlavní. Káva, ty je taky potřeba víc, to bude mě taky někdo. Tyhle, všichni chtějí moje věci, jo? Já teďka, kdybych schválil izolacionismus, tak jako půlka Evropy umře hlady. Obchodní enkláva, sníží to peril, nebo jo, třeba zbraně získá to peril, ale... Dobře, snížíme peril, ale já mám takový pocit, že... Nikdo nezobrazuje tu hodnotu toho perilu, ale... Já nevím, jestli ho mám, nemám třeba nulovej. Ježíš, co tady dělají revoluci? Revoluční Turci, Ach, už to klesá, ale furt jsem notor. Já jim dám ten bankroll, že jim za ně budu trošku platit. 5,5 tisíce. Jo, každý týden je 1% šance, že získám obligaci. Ale zlepší to do vztahy. Tak jo. Zadotuje. Do džungle a jsme blíž ke konci. Expedice měla byla střední, musí jít opatrná střední hrozba, ale byla dokončena. Dokonalé zprávy. Na 5 let dostanu bonus nějakej. WTF? 25% prestiž, to je hezký, budu. Ale to je to jenom na 5 let. No, co se dá dělat. Velká expedice. Expedice do Antarktidy. Potřebuju mít 3 admirály. Nemáme ještě co ukázat. Lose points by increasing our infamy. Jo, potřebuju poklady z expedic, výzkum technologií a zvyšování renku. Já už jsem ale skoro na maximu. No nic, nějaký technologie vyzkoumám. Prozatím teda jdeme udělat to zmapování. Vím přesně, koho bychom tam měli poslat. Lorenzovi, toho nejmladšího, jo, takže asi zase tady Matteo de Liguori. Ten už jednu expedici vedl. Je to je admirál. Takže bych tam poslal Lucifera, ale mám takový pocit, že ten jsem od začátku. Tomu je 93, ok, tak teď se mi vygenerovali hodně špatný. 81, 70, no nic, nedá se nic dělat. Ten asi do roku 1936 nevydrží už. Ironclady jsou drahý, ale třeba konvoje, jasně, to bude. Ještě další přístavy to chce. Musím přepnout na Extensive Military Shipbuilding. Zvlášť když přepnu... ty ironklady jsou furt drahý. Zvlášť když budu přepínat na ty dreadnouty. Fotografování divokého života. Jo, proč ne? To je asi ten artefakt, který bych tady potřeboval.
Dobrý, technologie je dokončená. Ale není mi k ničemu. Protože nemám ten zasraný olej. Ježiš, v Tunisku je taky revoluce, jo. Aristokrati se vzbouřili, no tak to je hezké. Šíří se pasterizace, to je dobrý, to mi umožní snížit... A ne, blbý, že to snižuje tu zaměstnanost, no. Úžasné. A výborně, aristokrati budou lojalisti. Jo, někdo, že tam budeme vystavovat něco? Ne, to mi nic nedalo. Angláni migrují do Queenslandu, budu hádat. Mají tady zase někde hladomor. Je, oni jsou taky infamous, tak to jsme jedni a ty samý. Vysoký turmoil. Mm-hmm. Zázrak života. Narodilo se tady dítě? To dítě se postaráme, nebo se... Ať se vrátí, no. Už získáme teda progres. Ale bude Skyscraper Survey už brzo. Budeme mu moc postavit. Rest in peace. Náš národ, naše kultura byl uzavřen. Interpretace snů, to je... Počkat, to je Sigmund Freud, ne? Tyba, ale Sigmunda Freuda jsem tady už měl. Tohle není zní moc přesvědčivě. Where's the building for output? Jo, ať pokračuje. Nateklá řeka. Expedice pokračuje. Innovation Gain Multiplier. Papírový suvenír. Jo, jasně, pro produkci a pro společnost. Jo, pro společnost, když tam teďka zkoumávám. Chce to i tohleto. Bych měl ten vliv teda na maximu. Já teda zase pustím... No, ještě ropa je ve Skandinávii, ale to je tak všechno. Já nemám tu ropu jak sehnat, protože doslova nikdo nevyrábí. Všichni jsou strašně zaospalí. Amicable a Infamy, pod mám Infamy. Pak už je teda budu moc integrovat. Je jedno, že budou mít obligaci ke mně, prostě by to jedno. Dotace. Jídlo. Žrádelní průmysl je furt strašně dotovaný. Chemičky taky. Co se tady děje? Síra. Dobře, budeme těžit víc síry. Ještě víc síry. Tak. Zkontroluji ten cukr ještě. Plus 50%. To na dlouho, no. Takže budeme stavit skyscraper. V kampánii. Jo, on může být, on jich může být víc, aha. Airship Mooring Post, Prestige, jo, to rozhodně aktivuju. A bude zvyšovat throughput vládní administrativy, takže budu mít tohle extrémní. Byrokracie bude dost už na věky.
Ale jako docela mě znepokojují furt ty neustálý nutný dotace. No, cukr je furt drahý, cukr ode mě furt nějaký zmetek vyváží. Dobře, možná kdybych v žrádelnách, v výrobnách žrádla teda přepnul na ty nejlepší vacuum cleaning, to je olovo, já, teda olej, já furt nemám olej. Tohle by to chtělo, automatizovaná, a ty by zase publicly traded, to je jedno. Ne, to v pohodě. Spatřena hora. Můžeme zkusit vylíst nahoru. Výborně, expedice získává progres. Nejhorší je, že já nemůžu přepnout na výrobu ovoce, aby bylo víc cukru, protože víno mám taky hrozně drahý. Import vína z toho trhu, který ho zvládne nejvíc. Tak, z Ruska budeme mít víno. Budu hádat. Nebudou turmoil. Sicilian Emilia je v turmoilu. 25, to není takový problém, ale budu hádat, teď zase bude nedostatek konvojů. Víno je drahý, no, všichni ho chtějí. To víno není drahý, to jen vy máte málo peněz. Kampány to teda bude chtít ještě větší, víc railway. Už jsou elektrický vlaky, tohle a vládní. Byrokrati, co to řídí, jsou dokonce bohatý, no to je hezký. To už by to rovnou mohli vlastnit kapitalisti. Ale už jsem druhý s tím bonusem. Ještě trošičku a na chvíli předběhnu Francii. Zastávka na cestě. Nízký teploty, jo jasně. Tady pevnost. Měli bychom zastavit a snížit to peril. Já mám takový pocit, že ten low peril znamená, že se objevuje, i když to je nulový. Hlavně to stavění mě teďka, je teďka hrozně drahý. Dobrý, dobrý. Snad budu moct aspoň někde zastavit, udělat ty strojní puškaře. Tady to jde, ale musel bych víc platit. Ty jsou dobrý na obranu, no. Neobjevená rostlina. Získám prestiž 5%, to jsme snad... Jo, jasně, plus 5% prestiž a snad už budu první, aspoň na chvíli. Ne, Francie taky dostala nějaký bonus. Jo, vlastně ten bych měl dát navrch, ten skyscraper. Čaj nám tady furt někdo zdražuje. Budu víc čaje. Počkej, kde je tady tý? Tady. A je, už tady není dostatek orný půdy. Ale už nebudu mít víc orný půdy. Možná by to chtělo, jo, už by to možná chtělo, to by možná vyřešilo můj problém s chemičkama. Tohle je levný právě, tak by to zdražilo. A já bych teda měl přepnout na produkci pomocí chemických fertilizerů, ale ne, to nejde, to by... Fertilizery by šly na nulu, někde už mám chemický fertilizer, koukám, že jo. Ježiš, stroje jsou furt drahý. Já furt zapomínám, že tohle není moje. Jo, tady už jsou chemický.
Silk je drahej a ty stroje taky. Automobily. To by byly levný, ty nikdo nechce. Ne, tohle potřebuje olej všechno. Já se z toho zblázním. Já nemůžu vyrábět ani ocel. Elektřiny mám taky nedostatek. Oni ode mě všechno vykupujou, ale... No ale, když ode mě všichni všechno vykupujou, tak kvalita života krásně roste. Bude to trvat dlouho, 44 měsíců. A můžu mít max úroveň 2. Můžu zkusit postavit další? Nemůžu. A je. Co chtějí? Oni chtějí vyhlásit nezávislost. Mohl bych jim pomoct, ale mám dost silnou armádu. Škoda no, kdyby vyhlásili nezávislost, bylo by to fajn. Spletí plote. A už mají medium peril, blbý. Jsem odehrál, že už mám pitch mod. Mám ale jenom jako podanýho. Pak ho teda spojím. No děje se to, že bez ohledu na to, kolik věcí vyrobím, tak to ode mě furt někdo vykupuje a já to mám drahý. A nemám dost konvojů. Já už musím dovážet i ty stroje. A dřevo na lodě. A na Sicílii dokonce nemáme přístup na trh už. To přepínáme na elektrické vláčky. Ano, jsem továrna Evropy. A dokonce díky tomu mám nejvyšší produkci. No, ty vole. Umění, ironklady, stroje, telefony, rádia, elektřina, parníky, síra, uhlí, pryš. Zlato, papír, cukr a spoustě dalších jsem druhý nebo třetí, ty vole. Jako, kdybych já teďka vyhlásil obchodní politiku izolacionismu, tak půlka Evropy umře hlady. Sicilská Emilie má turmoil. Jo, já musím vlastně přepnout tu instituci, já jsem zapomněl. Musím mi tady ty vyšší welfare payments. Trošku blbý je, že mi trošku docházejí penízky, no. Mám to HDP ale stoupá úplně brutálně. Mám obrovský HDP díky tomu, že oni všichni vykupujou. Ale aspoň můžu hodně tisknout prachy. Vyšší autorita, výborně, tak to je zase. A teďka teda mass surveillance na zdaňovací kapacitu a já už nemám levný výzkumy. Já jsem vyhlásil velkou exhibici, ale nemám tam co dávat. Bureaucracy, population, cost multiplier, anebo antibiotika, vyšší investice do zdravotnictví. Jo, to dáme. Nemůžu. Musel bych změnit svoji obchodní politiku na protekcionismus nebo merkantilismus. Jako jo, přemýšlel jsem o tom, ano. A zase ten free trade, to pak máte ten obchod skoro zadarmo. A problém je, no jako free trade nikdo u mě ne... Dobře, ale
Jako ono je pravda, že u mě nikdo free trade nepodporuje. A když to bude extrémní, tak to udělám. Free trade je dobrý, když hodně dovážíte. Ale já právě moc nedovážím. A jako ten obchod, jako hele, ten obchod mi to HDP zvyšuje krásně, jo? Takže on se vyplatí z určitýho hlediska, ale je blbý, že jak to tam doma nemají u sebe, tak za to platí víc a... Tady na to jsou... Navíc ty tarify, ty to neregulujou, ty jsou k ničemu. Zem otevřela svá ústa, expedice bude... Jíská peril, no, počkáme. Utracení pence. Ježiš, nemáme tam... Jo, jasně. Členové frakce vlastníků půdy explicitně vyjádřili své znepokojení, své obavy, že instalace veřejných toalet na exhibici způsobí, naruší její vůni a reputaci. Maminko, potřebuji utratit penci. Jen kdyby vláda této země nainstalovala nějaké veřejné toalety. No, božínku, na tohle nejsme připraveni. Neskompromitujeme kvůli tomu exhibici. Maroko, jasně, Maročani chtějí veřejný toalety, to sotva. Její dobrý odér a reputace by byly ještě horší, kdybychom ty toalety nenainstalovali. Ty vole, populace kampánie dostane. Ty vole, to je loyalistů. Jenom za to, že jsem tam dal veřejný toalety. To je hustý. OK, tak to je konec tady. Oni se nevzdají. Komunisté? Je, komunistická... Komunisti už... Jo, komunistická mára. Už jsem myslel, že v Rusku dochází k revoluci. K velký říjnový revoluci, která proběhla v listopadu. Pořád jsem notorický. 51, nějak to neklesá. Mění je drahý, mohl bych to rozšířit. Expedice postupuje, jo, není tam žádný peril. Proti všem protivenstvím. Kojsané nemají sice práva, ale začaly se... Potřebujeme nové regulace. 50% radikálů. Jo, segregace je odbourávána. Jo, dobrý. Členové vlastníků půdy mají obavy o to, kolik, aby nebyli návštěvníci revolucionáři, to jsou debilové. Melou absolutní hovna. Ty vlastníci půdy ostatně jako vždy. Blbý je, že já už nemůžu zvýšit produkci železa. Ne, železo ještě můžu. Hele, tady mám železný doly. Ale jenom 3. S železem problémy nebudou. Výborně, pasterizace. To se bude hodit, ale až budu mít dostatečnou... Až budu potřebovat nový nezaměstnaný. Tady teda musíme víc elektřiny, ale uhlí je drahý. A motory jsou taky drahý teda. Stroje. A ty se teďka stavěj, to je ten problém. Nový úkol. Zkusíme najít osadu. To už jednou bylo, tato událost. Měli bychom zkusit obchodovat. Je tady někdo, kdo nás může vést? Jo, cestujeme s dítětem, že jsem si tam udělal tu volbu asi. Jasně, můžeme, získám, sníží se peril a doběhne to do konce. Nice. Velká solná jezera. Mapovali nádherné zprávy, plus 20% prestiž. Budu měl bych být první na světě teďka. Aspoň na krátkou chvíli. Jo, jsem první na světě v prestiži. Byť jenom na krátkou chvíli. Mám z toho nějaký bonusy. Nemám, jenom prostě, že jsem Great Power, tak mám bonusy.
Jinak na půjčky bych měl teďka úrokovou sazbu jen 4%, což je extrémně, což je docela málo i dneska. Ale pořád musíme dotovat ty chemické závody, ale už to není tak hrozný. Síra, musíme snížit cenu síry. Nic jiného teďka, na ničem jiném teď nezáleží. A co ten skyscraper, mrakodrap? Počkat, on už je postavený. Nebo jenom skočil nahoru, nebo je v těch budovách? Jo, já jsem na špatné straně, to je ten problém. Jo, musím se mrknout, co je za problém s těma railwayema, proč musíme dotovat všude. I když jsou parní vlaky, protože jsou motory drahý, to je ten problém. Musím zahájit do ručování uhlí. A ono je dobrý, že později nebude uhlí tolik potřeba, když přepnu na nějaký jiný výrobní metody. Za 6 týdnů. Já jsem sežral celý papežský stát už. Papežský stát už není. Mimochodem, nevím, kdy zanikl Papal State. 1870. Tak to celkem sedělo, no. Já jsem ho, myslím, zrušil o trošku později. Už jsem jenom infamous. Ale oni jsou furt cautious, furt tohle nepřijmou. No, zůstal Vatikán jenom, no. A ten využívám, aby mě dával autoritu a vliv. Flemové. Dobrý, dokončil jsem smrakodrap, úžasný achievement, plus 25 pro restiš. On zesiluje vládní budovy. Plus 50% k síle vládních budov, vyšší prestiž, ale zároveň stojí nějaký papír. Alambara papír není tak drahý. A má spoustu zaměstnanců a můžou u něj lítat vzducholodě. Byrokrati dokonce prosperujou. Bože, já nemám konvoje, ale já už ty konvoje nemám jak zvýšit. Tady těch konvojů musím mít dost? Všechno, co jsem... Všechny moje obchodní trasy jsou strašně... No, tyba, já bys exportu tolik motorů. Florenci, Toskánsko, počkej, kde je Florencie? Já tady Florencii, přiznám se, nevidím. Ty, ale jak to udělat s těma konvojema? Oni nemají vlastní konvoje, ale váží si ode mě úplně všechno. No hele, ten obchod mě teda docela dojebává. Protekcionismus. Jo, výhodou protekcionismu je, že se dá přepnout na vysoké tarify. Dá se to přepnout na vysoké tarify jak pro import, tak pro export. Luka, jo, už to, sorry. Luka je pod Rakouskem.
jsou pod Rakouskem, zkoušeli se vzbouřit, ale Rakušáci jim to zatrhli. A proti Rakušanům se teď nemůžu postavit, nemůžu. Já mám tak silnou armádu. Exkláva, no a oni si ji podrobili, no prostě. Je to škoda, ale co se dá dělat. Možná bych je příště mohl už podpořit, no já mám, myslím, trošku lepší vojenskou technologii než třeba Štýrsko, než Rakušáci. Ale nevím, jaký vlastně já se můžu podívat, co používají za techniku. Používají, mají trench infantry, mají stejné metody jako já. A mají i dobrý dělostřelectvo, ok, tak to ne. Nejsou vojensky slabí, jsou vojensky jsou silnější než já. Frantíci mě nenávidějí. Britové jsou, proč jsou se mnou, já s nima zkusím alianci. Ale problém je, že já mám furt ještě tohle, já mám, jsem furt infamous. Protože jsem v minulosti tady hodně válčil. Nepřijmou to. Ale možná vypukne první světová, jestli tam na to bude nějaká událost a pak už, pak teda si od Rakouska vezmem ty naše zbývající regiony. Importuju ode mě sklo, já na to seru, já prostě na to seru. Svobodný obchod, nižší cena byrokracie mám dost. Objem těch obchodních tras ani omylem a jejich kompetitivnost. Nevím, co je kompetitivnost, ale přepínám na protekcionismus. Rozdíl mezi tímhletím. Jo, encourage export, zvýší tarify na import, jako výrazně, ale jo, merkantilismus je zaměřený na export. Tohle je potřeba protekcionismus. Když budu chtít, tak můžu přepnout tak můžu zvýšit jenom tarify na import, aby jsme mohli exportovat víc, jo? Takže zasazujeme se. Bohužel budou nasraný, ale co se dá dělat? A kurva, budou mít tax avoidance za chvíli. Jo, vyhejbaj se daním. Jinými slovy, mi to klesne brutálně. Musím jim pak nějak... Oni industrialisti chtějí, aby byl volný trh, no, to se nedá nic dělat. Nebo že bych to zrušil a dal tam ten merkantilismus, ten by možná stačil. Ale chtějí ho ty samý, co tohleto. Možná, že oni ho strongly opouznujou. Možná bych to měl nahrát. Já si dám jenom ten merkantilismus. No oni byli odříznutý vždycky, že jo? Když se jí obsadili, ale jo, vlastně předtím tam měli přístup přes ty ostatní státy, teď tam jsem já. No nic, mě se to nějak zaseklo, už to jde. Ale ne, vždycky se to uloží těsně po tom, co já udělám nějakou takovouhle blbost. Teď se vrátím.
Jo, tady můžeme teda tu investici dát už na maximum, budeme mít peníze z tarifů. Tak. Oppose a tohle strongly oppose, že ano. Šli by na minus 4, tady jim to dá jenom minus 5. Ale podporujou ho... Podpořili by ho i ty, který nemám ve vládě. Tak jo. Tak se ho odvracíme k merkantilismu. Na importy, jo, dám tam Protect Domestic Supply. U některých těch věcí, které nebudu chtít, tak. Nebudou mi dávat bonusy. Počkat, vlastníci půdy mají furt tohle, jo. Ty penalizace na daně. Tak to je hustý. Farmářský. Snehednou jsou nějaký šťastný. A pak budu moct teda investovat do toho trhu. No, ty vole, všichni ode mě všechno furt vyvážej, to je hrozný. Jako, že z toho nedostávám ani žádný tarify, to je zločin prostě. A já nejhorší je, že já od nich nemůžu nic dovážet, protože oni mají úplný hovno. Takže v podstatě přinášejí svoje problémy na mě. Jako, kdybych jim dobil jejich posraný, jejich podělaný kolony a začal tam produkovat ty materiály, tak by to šlo, ale takhle to nejde, no, sklo je furt drahý. Plasty, no, potřeba bych tu ropu. Sakra práce. Ty vole, my už máme jenom krajní levici a... Ježiš, 250 milionů pro krajní levici. A tyhle ostatní žádnou stranu nemají, ale moje legitimita je vysoká. Jo, inteligencia je krajní pravice. No, ta gilotina tady nepříjemná. Petit buržoáni jsou nešťastný, já nepotřebuju ty, já naštěstí nepotřebuju ty slevy na úrokový sazbě. Artilérie, jo, ty ceny klesly, protože to ode mě nějak už asi nebudou vyvážet. Ale si nemůžu rovlet, to by ty ceny kles. Stoupil úplně brutálně. Já mám někde ještě starý přístavy? Já bych potřeboval přepnout ten moderní, ale furt nemám ropu. Jako, ropa se dá v týhle timeline bůh ví proč produkovat jenom v USA a v Kanadě a v Mexiku. To nedává smysl. Nechci mě říkat, ale to je nesmysl úplně. Někde by tam mělo být ještě objev nových a ještě tady dole asi ty velrybárny. Já to nechápu prostě. No, já nemám konvoje teďka. Kaušos, už jsou ty vztahy dobrý s Toskánskem. Někoho můžu ponížit, pokud jsme rivalové. Rakušáky bych mohl prohlásit za svoje rivaly. Jsme přátelé, ale furt jsem infamous. Jo, přístup k ním a naše vztahy naopak. No, to se musí trošku upravit, až nebudu mít tu infamous. Jo, budou dobrý vztahy, takže to bude postupně zlepšovat. A sem navíc ohrožuje svojí nechvalnou prosulostí, chápu. No nic, já musím ještě maximalizovat produkci těch základních surovin, protože jinak prostě nebudou. Čaj se tady staví. Mně totiž pomalu, ale jistě dochází tohle, dochází orná půda v těchto těch zemích.
Nazdar, to potřebuje vše, aby si mohl spojit na rodi. Už v podstatě potřebuju jenom jeden region, buď toho ovládat, mít ho jako podanýho, anebo ho mít v celní unii. Takže hodlám tady ovládnout Toskánsko, nebo je připojit k celní unii. A pak už vytvořím v podstatě i skoro kompletní Itálii, bude chybět jenom tenhle region a těchto pár regionů, který budu muset ještě do roku 2036 získat od Rakušáku. Ale jestli bude nějaká událost na první světovou válku, tak by to neměl být problém. Hele, zmapování, můžu zase zmapovat. 95letý admirál. 72letý generál, já to mám. Já mám prostě gerontokracii tady. Tomhle je 84. Ach jo, to je blbý. Sefardští židé. Cirkulární expedice. Nějak se ztratili. V Německu čelej další revoluci. Ty vole, Německo se nesjednotilo, tak vypadá to, že v týhle časový ose to dopadne líp než tý minulý. Teda v týhle tý, kterou žijeme. Nice. Budeme mít nejlepší zdravotní péči už. Behaviorismus na vyšší vliv. A nebo ještě pár těch vojenských technologií. Letadlová loď, bitevní loď. Já ještě nemůžu použít ani ty dreadnouty, ale. Takže bych teda vylepšil tohle. Nemám, jo, tohle odemkne továrnu na válečné stroje, na letadla. Posléze asi na tanky. Jo, tanková produkce. A když bych je produkoval, tak bych vlastně mohl mít i specialistický, že jo? Ne, mobile armor, to je mechanizovaná produkce tanku a mechanizovaná pěchota, že ji podporují tanky, už to chápu. Tak nebo vrhače plamenů, nebo útočný, nebo úderný oddíly. Ty používají výbušniny a rádia. Jak jsem na tom s výbušninama a rádiama? To tady nenajdu. Ale chemický závody už nemusím dotovat. Výbušniny jsou hrozně drahý. Takže rozšířím. To uhlí, s tím budou problémy. Je tady něco, co vlastně uhlí, co zruší využívání uhlí, ale bude se pak využívat elektřina. Dobře, tak někde jinde teda musím postavit elektrárny, které ale budou využívat vodu, aby to bylo levnější. Byť to ne tak efektivní. Budou vyžadovat jenom stroje teda. A u těch elektráren se to vyplatí, aby se nespotřebovalo tolik uhlí. Protože ocel je levná, elektřina je drahá, uhlí je drahý, to je ten problém. Abych se třeba podívat Motor Industries, ale vypadá to, že uhlí se ani tolik nevyváží. Jo, až budu mít ty elektrický vlaky, musím pomalu začít přepínat ty železnice na elektrický vlaky. Teda udělal už všude, risknul to. Ne, ty stroje by byly strašně drahý furt, a elektřina taky. Elektřinu, dobře, musím mít víc elektřiny, větší produkci elektřiny a strojů. Jo? To
Takže ještě tady mám... Někde mám nejvíc nezaměstnaných. Aby mohli pracovat v těch elektrárnách. Tady! Hydroelektrický a hezky 5, hezky úroveň 10. A možná k tomu ještě dáme jeden stavební průmysl, kde je vymaxovaný. Počkat, já mám doslova stavební průmysl v jedné zemi, jo. OK, proč ne? Jo, ty vole, zapomněl bych na technologii. Tak asi teda vylepšit ty základní squad infantry, větší spotřeba všeho a navíc rádia. OK, OK, jdeme na to. Eskadrová pěchota. Doslova budu mít 11, budu mít 10 let před první světovou válkou lepší vojenské technologie, než měli oni. Jsem dobrý prostě. Industrialisté jsou nešťastní. Nice, merkantilismus vyšel, tak. Tak, teď dostanete. Počkat, musím zkontrolovat, co vlastně... Pop consumption, aha, tak tady toho tolik nespotřebám. Barracks, conscription center, tady je to správně. Musím si dát pozor na to, co... A, tohle nebo ne mě nevyváží, tohle chtějí vyvážet. Takže dáme protect, domestic... nádhera, 10 000. Nějaký ty exportní tarify. Tohleto... By orders jsou z obchodních tras, ano. Kávičku si taky dáme, není to moc, ale znáte to. Tohle je... to je umění, to není potřeba. Tohle bude mě taky vyvážej dost, jasně. Teď aspoň cálujou. Mám takový pocit, že tohle bože výbušně nebude mě taky chtějí vyvážet. Ani to? To naopak, to já jich zde produkuju dost. Nástroje ode mě kradou. Haló? Já je taky dovážím. Tarif z importu, ale... Vždyť... Nebyly to sell ordery? Ne, to je chyba, to by mě, tady by to mělo fungovat líp. Na tohle se nedá vyhlásit, jo, musel bych mít stovku autority. Protect domestic supply, takže tarify na exporty, ale proč to nic nedělá? Samozřejmě export. Pryš ode mě taky exportujou, no jasně. Porcelán mám takový pocit, že jo, toho mám prostě málo. Železo... Tyhle, proč ode mě vyvážejí surový železo? A proč by mi tohle... No já potřebuji, aby se snížil ten vývoz trochu. Uhlí mám prostě nedostatek. Dobře, to teda začnu importovat. Ale nikde ho neprodukujou dost. Vypadá s oblečením. Ne, to chtějí lidi, to musím prostě vyrábět víc. Olovo taky nevyvážej. Jídlo si jaký nikdo nekupuje. Síru si všichni kupujou. 22 tisíc jenom za tarify, super. Rádia spotřebává populace. Papír se nevyváží, dobrý. Dám taky protect domestic supply. Luxusní nábytek v pořádku, to jenom spotřeba populace, tady prostě musím zvýšit tu výrobu. Stroje, no jasně, že stroje bude mě vyvážit v brutálním množství. 10 000 navrch, hezký, no budou z toho aspoň penízky. Barviva. Tvrdé dřevo, no jasně, že ho vyváží bude mě. Maso je v pohodě, není, je drahý, ale to se dá vyřešit. Parníky. Ty vole, proč mě furt všichni chtějí vyvážet? Já bych měl dát ochranu za domácí produkce u všeho. Ocel giganticky vyvážíme.
Tabáku musíme víc produkovat, ano. Tady už je nastavená ochrana domácí produkce. Elektřina... Vyvážet nechci, ale zatím ji nikdo nechce. Já nevím, jestli to vůbec jde tady. Transport se asi taky vyvážet nedá. Zajímavý, zlato produkujeme, ale to se vyvážet asi nedá. Ne. Alkohol se tolik, alkohol takový problém není. Ryby taky dobrý, dřevo. Dřeva je to potřeba nastavit aspoň trochu. Ty pičo, 209 tisíc jenom na tarifech. No, mezinárodní obchod se nám rozvíjí krásně. Vývozní tarify na obilí. Tohle zatím můžu nechat a... to je parník, že jo? No, tam můžu dát encourage exports. Nemáme tarify. Nechceme to dovážet. Tak dobrý, tak penízky se vydělávám teďka v takovém množství, že doslova nebudu vědět, co s nima. Musím je dovážet. Tyba, já doslova mám jenom na tarifek skoro tolik, co na mintingu. Tak to je hustý, co na tisku peněz. Spatřen medvěd, dávejte si radši pozor. Minor peril, sakra. Naopak u vína musím... Dám taky Protect Domestic Supply, ale musím ho dovážet, to jinak nejde. Čajíček, pop consumption, zvýším produkci. Silikon bych mohl začít vyrábět. Jo, ten taky vyváží, ale tady už je to spuštění. OK, tak. Silk teda začnu víc vyrábět. Na to tady máme taky země. Ještě nějaký. Ale. Umění to teda přidám asi. A výbušniny. Těch musíme vyrábět víc, no. K akademii umění se celkem daří tady. Nástroje drahý, papír je drahej. No jo. Doslova největší výrobce papíru na světě tady. A je drahý uhlí. A to jsem druhý největší producent na světě. Může potřebuju dispiclíno. Nebo potřebuji... Jo, jasně, že se... Bože, odešli, aby šli koupit alkohol. Potřebuju dispiclíno. Dáme jim takovou dispiclínu, že už se z toho nikdy nevzpamatujou. Dobrý, oni jsou friendly, ale přesto mají cautious. Furt musím počkat, až mi vyprší ta nechvalná proslulost, ale... Nevím kdy. Tyjo, nevím kdy. Možná, že pod 25. Nazdar, Krypape. Ale rychlejší pokles už nebude. Někdo zase spustil import uhlí. Ach jo, potřebujeme ty elektrárny. Uh,
Asi bych měl teda spustit import strojů teda. Ne, stroje jsou teďka levný relativně. Škoda, že není možný úplně zakázat vývoz něčeho. Jo, daří se dobře, už mi chybí ovládnout jenom jeden region a budu mít, tady Toskánsko by to chtělo ovládnout, no. Ale musím se s nima zpřátelit, nemůžu si dovolit, aby mi zase stoupla infamy, potřebuji mít co nejnižší před první světovou válkou. Tady mají železo, síru, to se bude hodit. Oni mají bez síru na svém trhu bezcenou, ale nenapadne jí vyvážet. Nebo přesně jí dovážet. Vyvážet, pardon. Jo, a taky jsem změnil obchodní zákony a teďka vydělávám 100, 150 až 200 tisíc jenom na tom, že jenom z tarifu. Ne, Německo je furt v prdeli. A Americe se podařilo obsadit jenom malou část Mexika. Nový Mexiko obsadili Amíci, no jasně. Ježíš, ona se Čína rozpadla. OK, tak to je hustý teda. Ježíš, Čína je na tři kusy. Něco se tam objevilo, ale nevím co. Serena Pidgemon mobilizace. Ježíši, ne. Jo, tady mají tak trošku, no jo, uncertain. Tak jo, mobilizujeme a jdeme bojovat proti tady Soy Provence Front. No, jsou tady vzbouřenci. Zem otevřela svá ústa. Peril nebo minor progress, riskneme to. Nemáme žádný progres, ale máme střední peril zase. Ta expedice na západní hranici vůbec nepostupuje. Výborně. Jsou uncertain. Nemůžu si dát další. Škoda. Ajaj, Rakousko. By je mohlo chtít podpořit. Nový úkol. Ale no tak. Dvakrát za sebou to nevyšlo, budu to muset restartovat. Jo, ať z toho je aspoň něco. No, dostal jsem tady postup. Je, ono to vyprší za 21 měsíců, to je škoda. Měli byste to vzdát. Moji vojáci vás rozdrtěj. Teklá řeka vpřed. Better to be safe. Nedá se nic dělat? Doufám, že za tohle nebudu mít infamy. Nevypadá to, že bych nějakou měl. Neříkejte mi, že mají liniovou pěchotu. Ničitel a ochránce. Využíváme torpédoborce, jasně. Jo, přesnější název je ničitel torpédových člunů. Ne, to ani omylem, věřím, že s nimi můžete ničit cokoliv.
Jasně, nižší requirementy, jo jo, bezpečnější konvoje. Konec expedice, asi. Grave danger furt. Expedice selhala. A já ztratím XP, já ztratím autoritu. Ano. No nic, musíme inicializovat znova. Musíme mít mír. Tak za chvíli. To škoda, no. Expedice do Antarktidy, musíme teda mít ty tři admirály. Klidně najmu tři admirály, proč ne? A je, je. Umbria crop failure. A kurva, obrovská penalizace na agrikulturu. Ale musíme teda dát prachy nějaký. Angláni mažou do Connecticutu. Ježiš, ty dostávaj. Válka mezi Ruskem a Spojenými státy, tak tohle je zajímavý. Tohle vypadá zajímavě. Počkat, aha, Amerika, jasně, už to vidím, Amerika je paria. Ne, není paria. Jo, před chvílí byli paria, měli na stovce tu infamy a Rusové jim kvůli tomu vyhlašují válku, aby je donutili, oni obsazují Mexiko, tedy to, co dělali v reálu. Petit Bořá jsou nasraný na mě. Ale vypadá to, že Rusáci a Míky rozdrtěj. To jsou mi věci. Hele, vzdejte se, nemáte šanci. Rusové jdou zachránit Mexiko, ano. Ty vole, hrozný. Zajímavý, co? A ježíš, Mexiko má navíc revoltu liberálů. A tady zase nemáme konvoje. Jenže to je problém, že oni, jo takhle, import, já ty konvoje potřebuju. Divný. Ne, to musí jej chyba, těch konvojů mám fakt hodně. Bulgarsku vládlo děcko, není za to nějaký achievement? Jo, já musím teda ještě zvednout Wheat Farm Production. To je jako, že to děcko regulárně reálně nevládne, neboj. To se dělalo hodně ve středověku. Teď jste obsadili celý, ať už se vzdaj. Jo, Pečmontáni jsou k většině loajální, protože jim pomáhám proti té vzpouře, no. Jo, přesně, jsme na stejné straně konfliktu. Ach jo, já nemám od koho dovážet olej. A doslova nikde ho nedávají na trh. A to je hodně zlý. A Amíci netěžej olej. Kdybych jim dobil nějaký region. Pomohl teda Rusku, že bych měl kolonii americkou.
Jo, olej ani nemáme odkaď už. Ne, musel bych dobít Kalifornii, anebo Texas? Že bych to udělal. Ale já si vlastně nemůžu vznášet nároky. A už je stejně pozdě. A míci, vypadá to, že je válka teďka mezi Amerikou a Ruskem. Ale proč netěžej tady? Jo, Texas je mexický. Jo, já už asi vím, já musím tady vyhlásit svůj zájem od tohleto, abych odsaď mohl dovážet, pane bože. Já jsem furt pořádně nepochopil, jak ten trh funguje. A ještě teda tady. Tady už mám a Kanadě. They are not adjacent. Kapitulovali, is fine. Naštěstí, jak jsem velemoc, tak mám těch, tak můžu jich mít obrovské množství. Je, počkat, to jsem, ne, to je Savojsko? Jo, to vlastní Piedmonti. No nic, máme mír, tak můžeme zase spustit tu expedici. Je 97letýho vola, aby jsme poslali na expedici. No, tady to prostě vyprší. No, a já teda mezi tím zadám stavbu Arms Industries, abych mohl mít víc těch vojáků. Ceny jsou v pohodě. Tyhle budou pak spotřebovat, koukám, že artilerie je nějaká hodně levná. A přitom já ji používám, to je zajímavý. Ji budu hádat, dotace na mzdy, Arms Industries. Ne, chemičky musím furt dotovat, co se to děje? Co to s těma chemičkama furt je? Je drahá síra, no, to je. Hora, nemůžeme si dovolit. Smůla, získali peril. No tak to dostane. To bude rychlej konec expedice. Co se děje? Revolutionary Hesse Castle. Jo, revoluce jsou sračka. Pomůžeme jim. Já se tam nemám jak dostat. Tak to je o ničem pak. Dobrý, ale oni to vzdali. Měl bych ho poslat, jo, já ho pošlu, já je, ty vole, 97 letech už jako pošlu do důchodu, navíc ho nenáviděj. Díky Interest Group Approval, s bohem. Tak, teďka teda musím najmout admirála. Inovativní. Překvapivý manévr, Commodore, a tenhle Meticulous Dockyard Organizer nižší, to budou nižší z konzumace zásob, to jde, tohle vezmu. Diplomat, to je Morale Recovery, Experienced Naval Commander, tak jo, pojď. Rovnou teda najmu asi ještě jednoho, ať mám ty tři na tu antarktickou expedici. Přímý, offense, aggressive maneuver, fajn. Tak, rozdělili si flotily. Já bych u těch flotil už rád přepnul na ty dreadnouty, no. Ale rád to bych se, rádia jsou drahý, to bych se nedoplatil. Čím silnější námořnictvo, tím víc větší možnost vyhlášených zájmů. Aha, tak to je zajímavý, ale. Takže bych to udělal jako všude. To nebude mít moc velký... Moc špatný následky, rádia moc nezdražejí, hele to jde, ironklady, munici a rádia potřebuju navíc. Tak jo, jdu na to.
Tak, ironclady, takže loděnice a tady muniční závody. Aspoň teda bude, aspoň ta cena za tu munici trošku stoupne, no. OK, tak to nemusím rozšiřovat. To je jedno, max. Francie versus Occitánie. Co je Occitánie? To se mě netýká. Jo, to je tady. Ježiši Kriste, Francie se rozpadá. Ale mě krásně stoupá standard žití. A HDP mám taky nádherný. Tak a teď kolik to bude stát, to přepnutí? Víc rádií. Jenom rádia mě to bude stát navíc. Super. Rádia potřebujeme vyrábět. V začátku to bude drahý. Škoda, že nemůžu to ještě zvýšit, tu prioritizaci, protože telefony a těch tolik potřeba nebude. Já přepnu někde na ty byrokraty, aby používali telefony. Jinak co teda s váma, už to jde? Pořád infamous. Jo, to snad udělaj. OK, tohle se teda ke mně šíří. Stormtroopers, aby používali ty výbušniny, infiltrátoři na větší dobývání a offense. Automatický strojní pušky jsou spíš na obranu. Obrana, morální poškození. Tohle se teda dodělá, makroekonomika. Ale vzhledem k tomu, že bude asi ta první světová, tak myslím... Carriers for... Já nemám letouny, ale můžu mít letadlový lodě. To je zajímavý, co? Jo, flamethrower companies. Ty spotřebovávají olej a ten já nemám. Tak jo, vojenský letouny. Feedback them in going... Ne. Víc námořních základen teda. Nový úkol. Prioritizace lovu. Jako první se to bude skutečně zajímavá, když se všichni rozpadejí. Obsadím celou Evropu. Go for a small animal. Dobrý. Tyhle Tomáše taky pošlu už do důchodu. Na... Měj se. Dítě mu 82, to už nemůže. Ne, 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 admirála nechci. Chci generála do Itálie. Krutý. Vyšší devastace, agresivní manévr, nižší standardy žití. Tak toho nechci. Toho fakt nechci. Cože, on si vzal... On si ten zmrt druhej si vzal, a no tak... Tomu je 52 a má 100 jednotek, ježiš, tak ten jestli mě bude chtít, svrhnout, tak mu nebudu mít jak zabránit v tom, ale škola je na maximum skoro 80%, nádhera. Sklo je drahý, já vím. Zkusím dovoz z Francie. A už mi zase došly konvoje, tyjo. No nic, hele, možná už bude přístupněná ta ropa. Fuck this shit, nikdo ji nevyváží, nikdo ji neprodukuje dost. Ropa prostě nebude, smířte se s tím. V tom případě je výzkum letoun letadla zbytečný, protože ty potřebují olej. No, a já olej prostě nemám a nikdy mít nebudu. Tak dáme ty strojní puškaře. Serem na ně.
Teď to spotřebá elektřinu, ne olej. Tak, budovy, development, strojní puškaři. Já to udělám, pak to přepnu. Zvýším tu produkci. Tady. A dám to všechno navrch. Teď nedoplatím na tom, na těch investicích do armády. Jo, musím teda jednoho generála povýšit. Jo, to je špatný. Tohle jsem chtěl. Velitel celebrita, vyšší velitelský limit. Politická ekonomie, kapitál, drží kapitál. Je motorem pokroku. Jo, na 5 let bych měl nižší autoritu. Ne, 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 je to kapitál. Špatné zprávy. Ztratí Ginsperl. A sakra. Ajaj, máme tady trošku problém. Turmoil. Štěstí máme zároveň hodně loyalistů. OK, tak tady to mám všechno na maximu. Ty home affairs mimochodem nemůžu dát víc, protože to bych musel přepnout na tu tajnou policii. A mně se víc hodí ta národní garda, protože z ní můžu povolávat víc vojáků. Když už mám profesionální armádu. A tak profesionální armáda to taky umožňuje. Can mobilize 509, ale z tohohle můžu mít ještě víc. Musel bych přepnout na garantování svobod. To by znamenalo víc míň radikálů z toho, že jsou blbý životní podmínky, ale já mám spíš problém s těma politickýma radikálama, životní podmínky jsou v pořádku. Tohle by mi pomohlo, tajná policie, ale tu tady nikdo nechce. Ale nikdo nechce zase národní gardu ani. Ale jo, přepneme to na to. Je to v pohodě. Národní garda je sice pěkná, můžu mít víc conscription, ale... Radikalismus politických hnutí. No dobře, s tím mám spíš problém. Cháp. Je to jo, s tím mám problém spíš já, no. Tak ne, standardy žití se snižujou. Divný. Teď máme 21,1. Co je drahý? Musíme to vyřešit. Ropa je drahá. Jo, to v oblečení vlastně. S tím jsem měl problém. Opium můžu prosím dovíst? Nemůžu, ty vole. Musel bych Barma. Já nevím, kde to je. Ono to ani nes... Go to details screen. Já tam nemůžu, já prostě si ji nemůžu vyhledat. Show it to Burma on the map, tady. Tady. Ne, to je Kambodža. Jo, tady už ji vidím, už ji vidím. Takže tady musím vyhlásit zájem. Abych ho tam tu mohl dovážet opium. A mezi tím teda ty ostatní tržní blbosti. Dobrá, oblečení a víno. Pryš musím někde víc vyrábět. Pryš a silk. Maximum. Snad to bude stačit. Fotografování divokého života.
potřebujeme minor progress. Paradox mohu urobit, že si už přirodit safe. Jo, to jsem odat, tím jsem už přemýšlel, to by bylo úžasný. To by to fakt chtělo, ale myslím, že to na to existují aspoň nějaký módy. Rádia a ironklady, na těch se už pracuje. Ale já teď potřebuju to opium. Tady buchví, proč není teďka. Jo, ty obchodní dohody znamenají, že se ty tarify rušej. Dřevo by to chtělo. Ano, začít od Crusader Kings a pak ještě, ne, vlastně do Stellaris by se to přehodit nedalo, protože tam už je země sjednocená. Ale bylo by to cool hrát takhle od začátku do konce v podstatě. Až do nevyhnutelného zničení galaxie při vyhlášení se za krizi. Tady se teda bojuje. Ty vole, Američani obsazujou Kanadu. Wow, wow. Tím se nějak daří, co je tohle? Ježiši, Mexiko vyhrává... Jo, to je ta revoluční válka v Mexiku. Je, Rakousko tady má předvoj v Egyptě. A Francie obsadila pobřeží další. No už se nám to tady začíná trošku sypat. Potřebuji po 25, abych už nebyl infamous, mám takový pocit. Koukám, že se od někud docela dováže tropa zase. Obraně už jsou relativně levný. Jak to teda vypadá s rozvojem? Už je to v pohodě? Už vypadá, že ta scéna je v pohodě. Dobrý, už není problém ani s rádiama. By to chtělo rychle udělat nějaký ten výzkum. Než to vyprší. No nic, já teda investuju zase do univerzity. Taky se mrknout, co teda... Zázrak života. Pokračujeme. Tataři, ježiš, Tataři lezou do Umbrie. Chtěl jsem se mrknout, jestli už tady nemůžu přepnout na to Urban Center. Mohu jich přepnout na Arkády, ale to bychom se nedoplatili na skle a na oceli. A služby, jako přiznejme si to, ty služby jsou levný tady. Takže to v podstatě nemá cenu. Veřejný tramvaj, zase nižší nároky na dělníky, to by zase způsobilo hroznou nezaměstnanost. Elektrická pouliční světla. Opět, služby nejsou drahý. Ne, tak bohužel mají... Tak zase to tak, že se tady rozdělili zemi. Expedice postupuje bez incidentu, konečně. No, mě jsem rád, že jsem přešel na ty strojní puškaře.
Infiltrátoři jsou dobrý na útok, jo? To jsou takový ty jednotky, co... Jak měli brokovnice a Němci si stěžovali, že to je válečný zločin za první světový. Zastávka. Minor progress, sníží se peril, fajn. Volání po svobodě. Za tohle se bude policie. Jo. Protest. Ty vole. Jasně, garantování svobod, jako garantovaný svobody, protestovali za ně a místní policajti je zmlátili. Za tohle se budou policajti muset omluvit. Jo, policajti a oficíři budou radikální, ale bude vyšší šance, na to, že to projde. 67. Dobrý, o tolik to nestouplo. Počkat, proč jsem v záporu zase? To není dobrý. Jo, platím vlastně spoustu za ty military goods. Pořád rádia ještě jsou drahý. No, snížíme jejich cenu. Největší expedice. Bohužel moc nevyšla, no. Ale jo, vyšla. Plus 100 prestiž na 5 let, tak to je mu ničem. Ach jo, ještě mám ty 3 admirály, takže až dokončí tuhle expedici, tak budu moc dodělat, tak budu moc poslat tu do Antarktidy a být prostě největší megaborec. Nemám ji odkud, kupovat, neprodukujou jí dost. Čus, Majku. Doslova jedna, tady je to bohužel, tady bych měl, mají, produkujou tady ten olej. Jo, ale neprodukujou ho dost, ty whaling stations, to je úplně za hovno jako producent oleje. A je to navíc odporný zločin. Potřebovali bychom to mít tady. Texasu. Doslova 42 oil rigů a oni to neprodukujou, to jsou retardi ty Mexikánci. Nemůžu je k tomu donutit, aby začali produkovat ropu. Nebo si dobít aspoň jedno tady. Revoluční Mexiko. Počkat. Cannot target civil. My nemůžem zasahovat do občanské války. Já chci ropu! Já chci olej! Ale teď ropa je i v Evropě, nebo tady je spousta ropy. A zemního plynu. V okolí Černého moře, v okolí Krymu, proč myslíš, že to tam obsazovali? Já se z toho zblázním. Ach jo. Nikdo netěží ropu. Výbušniny jsou drahý, WTF. A ještě síru, no, musíme těžit. Mimochodem, v Hearts of Iron 4 je výzkum na syntetický olej. A výborně, takže Spojené státy museli vzdát svého osvobození, svého obsazení území. Tam je výzkum syntetický ropy. WTF? Jo, Westfalsko jsem neviděl předtím. Zaber Kypr a za stole můžeš těžit moři plyn. Kypr. Počkat. Jo, Kypr je a ten je bohužel osmanský. Ne osmanský, osmanská říše se musí rozpadnout. No, ale i s těma velkýma příjmama mi tady docela klesají. Mám vůbec... Dobrý, daně jsou normální, může případně nouze zvýšit. O 320 tisíc, tak to je v pohodě. Co se stalo? Cirkulární expedice, počkejte. No, hope to roll us back on track. Můžu někde ještě postavit vlastně přístav. Já už nemůžu nikde postavit přístav, nemůžu mít dost konvojů, protože nemám ropu. Národní gardu. Teď najednou chcete zachovat národní gardu? Kdo to dělá? Jo, ozbrojený síly. Jasně, že chtějí ozbrojený síly, národní gardu. To zas bude nespokojenců. Já chci ropu, ale King tady. Můžu mít jednu ropu z kingského trhu. Nikdo jiný nevyrábí. A nechápu, proč se tady neobjevily ty ložiska.
Zase ta samá událost. Musím zrušit nějaký ty konvoje. Required available convoys, no, počkat, co je tak strašně moc těch konvojů, teď? Uhlí, dovážíme uhlí a vyvážíme ho taky. A to nemůžu zrušit. Jo, já koukám, že já dovážím uhlí fakt od spousty zemí. Exportujeme, nepotřebujeme export. A teď by těch konvojů mělo být víc než dost. Nepotřebuju vyvážet, to je... Jo, to je můj dovoz. A vývoz do Francie. OK, tak teď jsem si to asi podělal, protože bude nedostatek. Když tak to znova spustím. 28% látka. Aspoň mám konvoje. Nemám konvoje. Jo, nepotřebuji už importovat. Ocel tu bohužel nemám na výběr, tam o tom rozhodli jiný. Víno v podstatě jenom dovážím a Francouzi mi ho zase, Francouzi to, co dovezu, tak oni vyvezou. Kdyby šlo přepnout na to, co teda exportuju a importuju. A mě hodně platím za vládní platy. Any front. Jo, musí být nějaká válka. Já bych rád produkoval plasty. Tyve, tak Azer, v Azerbajdžánu, Basře, Borneu, Farsu, Permu, tam má být ještě ropa. Jako největší množství ropy. Hanoveru má být ropa. To vypadá, oni nevyzkoumali ty technologie na objev těch surovin, já už to vidím. A já žádnou ropu nemám, to je ten problém. Sníh na cestě, expedition delayed. Ježíš, zase policajti blbnou. Ne no, já nemám ropu, já nemám dost konvojů, nemůžu obchodovat. Protože už nemůžu vylepšit přístav na tu nejvyšší úroveň, protože to už spotřebovává ropu. Jo, fašistická strana a krajní levice tady podporují zákony o garantování občanských svobod, ty vole. Tak to je hustý, co? Ještě tam pak je, jo, ještě tam pak je jeden zákon. Tady ten, compulsory primary school, white subsidies. Right of assembly a pak je tady 100% protected speech, jo? Ale radikalizuje to spoustu, no. Technology spread, ten by se hodil, uznávám. A to je jedno. Počkat, proč je drahá
Proč jsou drahý látky? Jedno. Začnu pěstovat víc. Jo, jak jsme na tom s masem vlastně? Výborně, další technologie, vyšší obrana. Vína je furt strašně málo. Já potřebuju... Ježíš, já jsem vlastně zapomněl, chtěl jsem postavit ten. Furniture. Vypěstovat látka. Jestli je látka teda drahá, tak se potřebuji mrknout, kolik stojí maso. Maso taky, takže livestock ranče. To chce. Třeba z 10. A můžeme to rovnou všude. Ne, počkej, tady bude zase problém s dílňasama. Až je teďka vybudou, tak to... Tak tam pak budou pracovat. No a jinak já teda potřebuju... Refrigerated rail car, rail cars a flash freezing. Takhle a silk je levnej. OK, sakra, expedice má problémy. Ale už je skoro na konci. Enact censorship a preserve National Guard je radikální. Oh shit. Já neskoumám nic. Navy power projection, vyšší projekce moci, abych měl ještě víc, větší prestiž. No, prestiž se odvíjí od námořnictva, to v této době bylo. Prostě garantovaný. Ark welded steamships. Bude to spotřebovat elektřinu, ale bude to produkovat víc lodí. Ale bohužel jenom parníku. Znětový motor. Co je tohle? Letadlový lodě. Ale já nemám letadla, tak co chcete? Produkce tanků. Ty budou... Ty taky vyžadujou olej. Ty vole, my budeme doslova válčit bez vojenských strojů, protože nemáme ropu. Jako vypadá to, že tahle časová osa bude fakt závislá na elektřině a páře, to je steampunk. Telefony, jo, někde přepne úřadové tady v největším městě přepnou na telefony. A hned, protože 123 000. Oh shit. To je trošku moc, už mám obrovský přebytek. Jo, musí být tak, abych měl 5% konstrukční efektivitu, tak musí být třeba plus 5000. Budeme někde muset zůstat přes noc. Minor peril a minor progress. Jo, expedit, dobrý, stihli to. Oregonská stezka. Nová mapa, získali jsme prestiž. Na 5 let. No nic, tak jdeme teda journal a aktivujeme. Zmapujte, jo, my musíme zmapovat další. Dá, teďka zkusíme tu Antarktidu. Ježiš, to jsou teda brutální požadavky na prachy. No, budu muset zvýšit daně, jak to tak vypadá. Let vpřed. Minor peril nebo minor progress, ale je minor progress. Tady dám
Bože, legitimita je malá, protože máme industrialisté. Bohužel ty mají všichni svoje vlastní strany. Tak je mi líto, industrialisté hold nebudou ve vládě. Pohneme sebou rychle. Pozbírejte geologické vzorky. Jo, tady 50% šance, že se to posere. 79% šance na... Ty vole, tak to... Ani omylem, postupujeme. Už mi klesla ta infamy, už jsem reputable. Tak teď už by se mnou mohli být ochotný vejít do Customs Unie. They would accept, jenom o kousek. Nádhera. A teď? Itálie je na světě. A moje příjmy jsou v prdeli. Jo, teď musím vlastně všude zase, ježiš, teď to tam budu muset zase všechno popřepínat, oh bože. Oni furt jedou na středověku scholastiku v roce 1907. Tak to je hodně drsný teda. Parníky produkujou, dobře. Sklo produkujou touhle metodou, v pořádku. Produkujou opakovačky, v pořádku. Ocel produkujou open harvest, v pořádku, přepneme na ten maximální. Chemičky jedou na dobrý, v pořádku. Tohle je to na maximum v podstatě, v pořádku. To musím kontrolovat manuálně, protože bych to... Papír je v pořádku. Hele, olověný doly. A teď jsou moje. V pořádku, používají dynamit, bezpečnej. Itálie je na světě. Padlo či nahoru, keď prvěž krajin, určitě továrne se nastaví na default. Nenastaví. Já ani nevím, jak se nenastaví, protože jsou nastavený různě. A já rozhodně default nepřenastavoval. Risorgimento je u konce. Respektive ještě potřebujeme Luku a tady tyhle ty tři regiony. Ne, Tyrolsko je už rakouský. Potřebujeme Venec, Benátky, Lombardsko a Luku. A ještě tady je italská Provence. Nevím, co s ní je. Komu patří. Ukazuje mi to, že je moje, že je součástí Itálie. Divný. Jídlo funguje jak má. Dáme tam ty patent styl, ať to produkuje alkohol. Jo, cukr je furt předražený. OK, budeme tady pěstovat víc cukru. Tady nemůžeme pěstovat víc cukru. Tady, ježiš, radikálů máme fakt hodně, ale... Login camps, ty jedou na elektriku, to je v pořádku, dřevo je drahý. Jo, měl bych přepnout všude na elektriku, když je dřevo tak drahý. To pak udělám, až se na to nezapomenu. Nitroglycerin, vy používáte nitroglycerin, když jste měli k dispozici dynamit, jste se posrali. Je, ne, já to přepnu všude. Udělám to takhle. Textile mills v Piedmontu, jo. Mám toho teďka nějak hodně. V
Teď už to snad půjde. Víc dřeva a bude... Ne, to je v pohodě. Automobily nechceme, všude... Tohle by zdražilo elektřinu, ale ocel budeme vyrábět, to je v pohodě. Přístavy všechny vyrábí parníky. Tady a všechno repeating. Urban Center to musím nechat, jo, oni mají určitě ten stupeň 1, takže Market Square, ani jsem se nepodíval, co to udělá, tady to mám rozdělený. Tady taky, univerzity všechny musí mít analytickou filozofii. Co teda tady? Tady to někde bylo rozdělený za automatický. Tady všechno vylepšit, jak to jde, že železo je potřeba. Tady to máme tuším taky rozdělený. Fertilizer by se vůbec nespotřebával, takže to musím nechat. Hydroelektrický v pořádku. Musíme mít, potřebujeme víc oceli. Ježiš, dřevo je drahý. I dřevo, jo? Jo, s dřevem přepneme i jinde na electric soap, na sadě máme maximum. Sice bude drahá elektřina, ale co? Ne, tak to by... Jo, my je nemáme incorporated vlastně, to musíme, no. 1100. Aby jsme z nich měli daně a tak. Tenhle stát se bere jako jeden, jo? Tenhle Provence, italská. To je zajímavý. Tady mám tu Itálii trošku rozseklé, trošku rozsedlejší, než je reálný. Teď najdeme novou trasu. Minor Peril nebo Known Approach. Dobrý, našli tam nějak něco novýho. Tak na jiných místech teda... Wow, co to bylo? Tady přepneme na Electric Sawmills. Tady taky. Dřevo bude furt drahý, ale zajímavé. A kde ho vyrábím, že jo? Tady. Tady. A ještě na jednom místě teda. Tady. Sawmills, víc, lepší zaměstnanost. Dobrý, dobrý. 75 batalionů v rezervě, jo, to jsou ty z těch dalších. Standing by a tenhle víc nemůže mít. Najmu ještě jednoho generála. Do Itálie. Zízvený, nižší zdraví. Charizmatický, obraný stratek, krutý nechci. Počkejte, jak to, že tyhle dva můžou mít tolik těch vojáků, těch batalionů? Jo, protože hodně povýšený jsou, tohle taky povýším. Lorenzo Gallipoli, ten, počkat, já ho několikrát, jo, on je, ten je v Africe, ten nemůže mít víc, co blbno. Kapacita se jim po... On je komouš. Chtěl by republiku rád, no. No, nevím, jestli to není tak úplně dobrý mít komouše generála. Ale jo, tyhle jsou proti nám nepřátelský. Ale teď už se s nima můžeme měřit. Máme... slušnou armádu.
Jo, ale musíme všude přepnout na ty lepší metody, že jo. Oni mají liniovou, oni měli liniovou infantérii. Pane bože, to je materiál. A tady dokonce i regular infantérii, to je doslova něco, co je na začátku hry. Pane bože, to je ty jsou zaostalí. Já si myslel, že musím šířit civilizaci v Africe, ale já ji doslova musel šířit v Itálii, ve vlastní zemi. Ježiši Kriste. Ježiš, to zase bude spotřeba pryže. Snad mi vystačí z penízky. Ježiš, tady nemají ani zdravotní péči pro vojáky, bože! Co to je za zemi? Takhle to dopadá, když Italové vládnou Italové a když Italům vládne Čech. Prostě s jejich pracovním nasazením, že ano. Všude squad infantry, všude siege artillery, všude bicykly, všude strojní puškaři a polní nemocnice. Stejně tak conscription centra. A jestli mě budete srát, tak vám tak v conscription centrech přepnu na irregular infantry. No jo, kdyby jim vládnul Slovák, tak už se dávno rozpadnou tady. Ježíš, profiteering z války. Jsme v míru, ale jo, produkujeme pušek. Minus, cože, vy si děláte legraci? Nenecháme se. Jo, vlastníci půdy jsou vzteklí, že vyrábíme zbraně pro nás, jasně. Naval base, torpedo boats, všude teda sea lane strategies a submarine, možná ty torpédovky. Nižší spotřeba ironkladů by byla. Ne, nepotřebuju dělat nájezdy. Aspoň, že mám teďka víc těch konvojů, no, z těch nových přístavů. A je hodně nezaměstnaných. Aha, to není dobrý. No nic, tak železný doly. Železo potřebujeme. Jo, je drahý, takže ho začneme produkovat. Samozřejmě elektrárny, elektřiny není nikdy dost. Železnice. Syntetiku, a to můžu asi nechat. Výborně garantovaný svobod, takže můžu investovat víc do home affairs. A je. Insurrectionists. Jsou nespokojení a můžeme je deradikalizovat. No, chce to víc větší platy pro armádu. Jsou angry a mají 17% podporu. Ty si nechci nasrat. Tak co podporujou? Property women, tohle nepodporujou. Age subsidies, old age pension, to asi nechtěj. Mohl bych dát militarizovaný policajty, ale to taky nechci. Oni nechtějí, aby byly garantovaný svobody. Workers protection, to taky nechtějí. Mrknu se, třeba má jejich vůdce nějakou speciální svoji ideologii. Profi armádu, colonial exploitation, tenhle jo, umírněnej, to je blbý. Loyalisté, per capita, proporční, to podporuju, a patriotický, militarizovaná policejní síla. Jo, revoluce postupuje. Seed. Musel bych obnovit tu národní gardu. Když to nevyjde, jako zase tyhle to endorsnou o plus 20, no, já teď nevím. Revolution, secession, progression, speed. Radikálové ze standardů žití. A nebudu to dělat, zvýším teda tohle na maximum, aby byla nižší postup té revoluce. Snad tím teda nějak zlepším tu náladu, no.
Ono by to mělo postupně vypršet, ale když jim zvednu ty platy, tak... jsou lojalisti, ano. Very high, very high military wages. Recent change, ono to by to mělo postupně klesnout. Ale ta revoluce postupuje teda docela rychle. No, tak nemám na výběr, tak jim dám tu národní gardu, no. Ti národní gardu, nedá se nic dělat. Flotily v rezervě. Jo, a získal vlastně i nějaký flotily, co? Stačí to? Válka pod vlnami. My jsme ale žádný ponorky nepoužívali. Inteligencia jsou na mě nasraný kvůli tomu, co jsem udělal. To moc nevyšlo, no. Jsem trochu nedomyslel. No a to změna zákonů, oni jsou tvrdě proti. Nevím, jestli tam jsou nějaký takový rozhodnutí. ...1936, tedy začátek Hearts of Iron 4. Schválně, když zruším to prosazování, vrátí se do té revoluce? A už jsou jenom unhappy. Dobrý, takže revoluce bude jenom ustupovat. A inteligence a petit buržoa jsou šťastný. Budu jim ale muset nechat ty vyšší platy, no. Psí maso. Nebudeme dělat takový barbarismus. Mají málo peněz, mají málo jídla, no, tak dog eater. Sežral psy, navrhuju sníst psy. Ne, ne, ne. Máme sebou přece... housera. Abych pozval do vlády ty ozbrojené složky? Ne, moc velká penalizace. Národní fašistické. Teď jsou zase fašisti. Hele, industrialisti a vlastníci půdy se... A to je jenom o trochu. Tak po volbách, no. Tam to asi záleží na tom, jak rychle se vyvineš, víš. 101 tisíc dotace? Chemičky, co je zase s chemičkama? Proč? Co je tak drahý? Proč to musím tolik dotovat? Jo, oni tady jsou obrovský platy, proto to musím dotovat. Všichni jsou prosperus, žádný dotace. Vy mě zneužíváte. Vy mě prostě zneužíváte. Tak, že bych přepnul, ne, nemůžu, protože máme těch v toho fertilizeru moc. Fertilizer, přepneme, ruler, budeme produkovat s pomocí chemical fertilizerů. Takže cena, to je v prdeli, ty vole, cena pokles. To by cena šla na nulu v podstatě. Dobře, musíme to dělat postupně. Na Sicílii, bum. Kampány v Bruzu. Ať se víc vyplatí prodávat
ta, ať se to tady vyplatí víc prodávat. Jo, už ta cena je vyšší. Jak výbušniny jsou levný, takže takže i bez dotací prosperujou. Super. Ale mají špatnou balans, mají špatný balans, no. Síra je furt drahá, jako vždycky. Představíme. Ty vole, tady jsou gigantický platy. Tady platí fakt úplně úžasně v těchto těch sírných dolech. Dokonce i laborers, ty nejnižší, mají 36,2. Doslova to je asi pětkrát tolik, než kolik mají na začátku hry a jsou prosperous. Ano, lidi se mají konečně dobře a pak přijde Němčour a všechno to posere. Naštěstí to vypadá, že Německo zůstane nesjednocený, ale uvidíme po první světový. Dobrý, to neštěstí, že snou nešťastný, už jim to sklesá. Tady teda dáme, tady sirný doly potřebuju, ne iron, ale lead mines. Stroje jsou drahý, transport je drahý, hned to změním. A nástroje taky, výbušniny jsou v pohodě, potřebuji víc uhelných dolů. Jo, tady je nádhera, tady mám uhelných dolů, že nebudu vědět, co s nima. Oh, nádhera. Tak, transport, hezky stupeň 4 aspoň. Tady je hodně nezaměstnaných, tady taky. Už nemáme žádný rolníky mimochodem. Transport potřebujeme zlevnit, tady je taky nezaměstnanost, tak tady to dáme. Livestock ranches, ať produkujeme tyhle ty dobrý věci, jasně, jasně, látky jsou drahý. Potřebujeme maso pro naše lidi. Wheat je levná, super, víno je strašně drahý. Dobrá, tímto povoluji export grainu. New export route a budeme to vyvážet Španělům, Britům. Ty to chtějí, tak. Teď ta cena bude fakt vysoká, ale to nevadí. Francie, ty vole zajímavý, Francouzi nás mají rádi. Nevím proč. Genial, co se stalo? Jo, chtějí s náma spravit naše vztahy. Jasně, France nás vidí jako potenciální ochránce proti Austrálii a proti Spojeným státům. Teda Austrálii, Rakousku. No, s Rakouskem to dobrý nebude, Mají ty poslední regiony, který chci já. Až vypukne první světová, tak si je vezmu. Takže se musím připravit. Až na příště. Dostali se na jižní pól, ale teď musí jít na sever. Teď musí jít zase na sever, ano. Přesně, ne, to bylo cesta na severní pól. Jdu na sever a už jdu na jih. Ježíš, bataliony, musím najmout asi. Najmu ještě jednoho generála. Tak, pane generále, Occitány to chce jedno, ale tam jsou tři jednotky. Jo, to je úplně jiný region, tam budou muset nějaký vysvět artilérie. Expensive offensive planner. Jo, jasně, tady máme... To bude taková, je to taková předsunutá základna, dalo by se říct. Takže musím najmout ještě jednoho generála do Itálie, že? Jo, tady máme 11 jednotek. Charismatický obrany, já nechci nikoho, kdo by byl krutej. Tak, vítejte, pane generále. Já totiž nemám, jak nemám tu gardu, tak nemám moc konskriptů, no. A to se vylepšuje automaticky, to conscription center. Ježiš, to je všechno drahý, jo. Opium je drahý, rádia jsou drahá, musím postavit víc rádií a víc robit pryže. Burned rubber. Já už tady měl jenom dva levely. OK, tak víc pryže už nebude. Revoluční Kanada se chce vzbouřit Británii. Zastavte se a... Minor progress stačí. Hotovo. Vrátili jsme se domů. Jsme borci a dostali jsme se jako první na jižní pól. Nádhera. Tak jdeme zmapovat teda mapu, no. Teda Itálii. Mule 32 tento zvládne. Trošku nám ale klesla, standardy žití klesly, ale to jenom proto, že jsem to tady, ovládl, so impoverished, no musíme to udělat. Sníh na zemi, heater warning. Sníh
ustoupil. Oxitánská kapitalistická revolta má víc lidí. Tak vidím, že jste v prdeli. Ježíši Kriste, tady doslova tyhle se vzbouřily. Rozdělila se Francie a pak se rozpadá ještě tenhle stát. Ta Francie se rozpadne dávno předtím, než bude nějaká první světová válka. Ne, sklo nechci. Nepomůžu vám, naserte si. Bude dost olova, takže můžu hodně nezaměstnaných, takže víc glassworks. A už bychom mohli, nemůžeme to automatizovat. Olej je drahý, já vím, že je drahý olej, já bych chtěl olej. Revoluční Kanada produkuje olej, 10 jednotek oleje. A kvůli tomu tam teda musím vyhlásit zájem. A kde ho jako produkuje? Tady? Ne, to je Connecticut. Já nemůžu obchodovat s Revoluční Kanadou, i když tam mám vyhlášený zájem. Já můžu jenom... Mimochodem, Rusové ovládli Finsko v téhle časové ose. Alžírsko chce obranný pakt. Budiš. Hele, když Francie bude chtít obsadit Oxitánii, tak se je také podpořím. Podpořím je. Je, oni si vzali Korziku. Ne, počkat, Sardinie je moje? Aha. Tak to jsem ani nevěděl. Military shipbuilding, steamers. Potřebujeme extensive, potřebujeme těch válečných lodí hodně. V případě teda transport, cotton a... Musím incorporate. No ne, to je krása, olověný doly. Oh yeah. Olovo je sice, není už tak drahý, výborně. Síra, nech, budeme tam těžit i síru. Prostě ať to prosperuje, že jo. Přístav samozřejmě na level 8. Ale tady taky. Románia, tam už je. Tenhle díl se bude jmenovat Sjednotil jsem Itálii. Skoro. Nejsou už dotace, ale penízků moc není. Daně z příjmu máme gigantický, ale ty sotva pokryjou vládní platy. A teď ještě ke všemu cáluju vlastně tu expedici. Jo, jo, pak to bude v pohodě. Tarify, krásný příjem. Medvěd, sejměte ho. Minor peril, bohužel. Ale ty vole, já vedu a to docela brutálně. Dřevo? My máme drahý dřevo? V tom případě je čas přepnout na více místech. Na... Ne, tady ne. To je rural. Na electric sawmills. Ale tady mi to furt ukazuje, že by ta cena šla dolů až moc. V Kamerunu. V Gabonu. V Lazio. Ale. No tak. Ještě jich tady někde musí být hodně. Dobře, jinak by tam nebyly ty penalizace. Obloukový sváření, na to hned přepnu. V Toskánsku. Tak to byla nějaká chyba. Že mi to ukazovalo, že by to dřevo bylo bezcenný. A přepnu teda na obloukový svařování, ať stavíme fakt rychle. Ale už nemám moc co sem dát, olej prostě nebude, takže tyhle ty ostatní výzkumy jsou k ničemu. Dobře, tak automatizovaná pekárna nevyžaduje olej, to je dobře. Asi bitevní lodě, no.
Ale tady to jsem ještě taky nepřekontroloval. Myslím, že na teře je nejvíc zajímavé ta úvodná část, ten střední osmír nebojem jsou dost nechtěl by to překopat. A spíš něco přidat, myslím. Do budoucnu bude to Early Access, nezapomeň. Věřím, že to ještě vylepší vodost. Jo, přepínáme teda na Arc Welding. Kurva, to se zase nedoplatím s tou stavbou. Ty vole. Sklo bude drahý, nástroje budou drahý, ocel bude drahá. Ty vole, ale tu ocel to dojebe úplně brutálně. Dobře, nejdřív musím zvednout produkci oceli, jinak to nemůžu udělat. Železa bude hodně, uhlí taky, elektřiny potřebuju víc, OK. Tak, 10 úrovní a tady teda dáme... teda elektrárny. Bohužel není ty energie za stolik a stroje jsou drahý. Budou levný. Začneme je stavět. Tady je hodně nezaměstnaných, můžu vylepšit ty strojní závody. Fuj, ale aby to možná, že by to chtělo. Aby se to... Já to risknu. Já to udělám. Elektřina bude drahá jak prase, ocel bude drahá jak prase, ale musím to udělat. Můžeme ocel chvíli vyvážet přece. Reduce peril. OK, tak tohle je celkem brutální, ale ta stavba, ta šla tak krásně nahoru. Mělo by to být hotový v co by dub. Já ty ocelárny dám nahoru. Jo, motor, vlastně ne, potřebuji nejdřív ocelárny. Tyve, kdo teďka pracuje v ocelárně, tak se musí radovat. Ty pičo. Tímhle tempem vyčerpám prachy hodně rychle. A můžu se zachránit zvýšením daní? Trochu. Možná snížit platy vojákům? To bych ještě nedělal. Ne, ne, ne. A nebo hod zatnout zuby a začít dovážet tu ocel. Ona není tak drahá, ale... Nebo takhle drahá je, ale... Není to tak extrémní a to dřevo musíme někde začít dodělávat. Tak koukám, že tady, no. Já platím obrovský welfare. Já mám vlastně vysokou nezaměstnanost, proto platím takový welfare. To není dobrý, to mě hodně dojebává tady. Ozbrojený síl už nejsou tak nasraný. Jistě. Vyšší prestiž se hodí vždycky. Musíme se vypořádat s tou nezaměstnaností. Tak to nepůjde tady tak úplně zajišťovat. Chemička, ta je dotovaná. Jo, potřebujeme víc chemiček. Žrádelnice, v pořádku. Nástrojnice, ty jsou drahý. Tych to chce vylepšit. Co je drahá, to je v pohodě. Jak mám vysoký, jaký musím dotovat práci, no, těm nezaměstnaným. Mám Agamu. To už si toho, no to ne, o tom jsme se ještě nebavili. Agama vousatá, říkám mu Agamáček. Jo, v Piedmontu musíme postavit přístup na trh. Bude tam za chvíli. Proto tam s tím jsou problémy vlastně.
Toskánsko, to už je, jo, druhá, další dvě úrovně a nějaký railway. V Piedmontu. Tam teprve vylepšujeme přístav. Jo, můžu rovnou dát elektrický vlaky, dobrý. Vlastně to jsem chtěl všude, ty elektrický vlaky. Transport by byl až moc levnej, no tak to nemůžu. Nový úkol. Peril. Odměnu za bodíky. A Gama spí. Ty vole, ale minus 508 tisíc, to je celkem brutální. No a potřebuji mít, nemůžu mít ty nezaměstnaný, musím tady prostě pro ně něco postavit, aby nebyli nezaměstnaný. A to je problém těch budov, co jsou vyspělí, no, ty nepotřebují tolik pracovní síly. Já už vím. Co mi trošičku pomůže. U všeho musím přepnout na veřejný vlast, na veřejný obchodování. U všeho. Cechy, jaký cechy? Proč tady jsou cechy? Protože publicly traded tam přidá hodně kapitalistů. Takže některý z těch bohatších inženýrů třeba si koupí podíl v té firmě, koupí si akcie. Tohle nejde. Všude electric arc process. Publicly traded. Koupí si tam akcie a budou moct a budou v podstatě brokingové, jakoby. Pomůže to o pár tisíc, jo, ale všechno se hodí teďka. Free churches, clerks nechci, publicly traded. Sekulární administrace, samozřejmě. Všude telefony. Telefony budou drahý kvůli tomu. No, tak kde pak to je? Nepoužívám všude telefony, ale v Toskánsku tyhle standardizovaný filing systém, jste se posrali mít ten úplný základ. Obchodní cech, tyhle musí být vlastně obchodním cechem. Stávka na cestě. Progress a peril. Sníží je peril, dobrý. A tady to je všechno soukromý vlastnictví. Publicly traded můžu dát všechno. Pav tady taky. Blbý, že jak tam přepínám na ty vylepšení, tak si to možná posírám, že jo? Slaughterhouses, to je... Všude maso zlevní, ano. No, tisíce kapitalistů nových budou. To je dobrý, doufám. Jako mohl bych samozřejmě zrušit tu automatizaci, aby tam prostě museli najmout spoustu lidí, ale to se mi zdá jako hodně zbytečný. Nemůžu, ty vole, to nemůžu. Nic. Nedá se nic dělat. Musíme to tady prostě rozvinout. Musím si tady vzít to, co je drahý a začít to hodně pěstovat, začít to výrazně pěstovat. Ježiši. Tabák tady chcete. Luxusní oblečení. Tohle bude potřeba víc. Aspoň to vyřeší problém s nezaměstnaností ve spoustě těch států. Tak, to by mělo prozatím stačit. Tabák musíme dovážet odinut. Jídlo je drahý. Dáme sem Food Industries. Nic. Nemůžu dát další spotřební daň. Kolik z toho tady získám? 54. Kdybych z nějaký získával málo, získávám z nich až moc.
zrušit ještě nějaký edikt. Já mám takový pocit, že já už edikty nemám. Ne, jenom všechno mám ze spotřebních daní. No, v oblečení bych mohl zdanit. Jak je na tom teda ozbrojený, jak jsou na tom ozbrojený složky? Minus 4 už jim ty platy můžu zase snížit. A minus 50, dobrý tak. Tyhle zase to skočilo nahoru, to je hrozný. Elektřina je drahá, O tu se postarám, nebojte. Máme teďka trošku přebytek oleje, tady je spousta uhlí, tady je spousta nezaměstnaných. Můžeme začít vyrábět víc energie. A tady z hydroelektrárenského průmyslu. Tady nejsou nezaměstnaný, tady to vylepšovat nebudu. Tady je to dobrý, sem se to hodí. Power plants budou hydroelektrický a veřejně obchodovaný, ano. Necháme to dát na 20. Co je další? Tak, tabák teda hodím dolů. Tak, a jsme bez orný půdy. Nemáme už žádný další. Čaj, s tím je taky problém a už nemůžu rád nic, můžu rád čaj sem. Jo, tady je orna, tady je půda na čaj. Prozatím. Porcelán, ten je taky drahý, sklo. Jo, sklo potřebujeme zvednout výrobu bez pochyby. Olovo bude, takže kam dát teda skelný průmysl. Tady už to je. Tak, tady teda by měli lidi práci. To trochu přeháním, ale... ale jo, nechám to tady bejt. Jo, jenom ať některý. Tady budou ty, co budou produkovat i Čínu. Máme tady... Je tady hodně nezaměstnaných, takže sklar... Český průmysl, ať tady je. Co dál? Nábytek je drahej. No, není nic jednoduššího. Tady už to vylepšovat nebudu. Kde je nábytek? Potřebuju. Já furt se to pletu, tady nejsou nezaměstnaný. Ve kde je nábytek? V Toskánsku, no. Nástroje jsou drahý, hardwood je drahej. Takhle. Tady teda dáme tooling workshops. Ocel je drahá, dřevo je drahý. Můžeme ještě někde vylepšit ty, držte to dřevo. Dobrý. Já to dám na maximum, že očividně je s dřevem. Jsou s dřevem problémy hrozný. I hardwood je drahý. No jo. Průměrný den mojí Yagami je, že leží. A občas, teďka teda má období hrozný aktivity, že furt by se, že se furt dere ven a já ho furt musím brát ven a mazlit se s ním. Hrozný. I s vysokýma daněma teďka půjdu do dluhu. Ha, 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 ha.
to mi nějak zdražilo. Standardy žití, no, stagnujou, no. Ale aspoň už, že už mám to ty budovy ty z ovloukový svařování pro stavbu budov. Ty vole, moje prestiž teda raketově letí nahoru. Musíš mu čistit hovna, krmit ho a mít hlavně vybavený terárium tím za speciálníma UV světlama a světlem na vytápění. Není to tak těžký. Hele, uhlí. Bohužel tady není moc nezaměstnaných. Jo, uhlí je teďka levný, takže tohle si nechám v záloze. Smrt vůdce, nový vůdce, a on umřel. Ježiš, mě umřel admirál. Další už nepotřebuju asi. Ježiš, blbečci od Rural Folk chtějí mít rasovou segregaci. Takže volební právo pro ženy tady nikdo nepodporuje, to je zajímavý. Tohle mi ale dává mnohem větší bonusy, takže nasrat. Dobrý investice do domácích afér zvýšeny. Jo, tady můžu vylepšit elektrárny. Se bude hodit, je tady hodně nezaměstnaných. Stroje jsou drahý, takže v Neapoli, ha, už jsem v penězma v plusu. Už poklesly ty welfare platby, výborně, už mají lidi práci zase. Jo, cukr. Makroekonomika, to je taky dobrý. Musím řešit ten cukr pořád. Tady taky. Ale maso. Ryby, dáme i ryby, dobře. Proč tady jsou? Musí být všude víno. Všude musí být víno. Dobrý. V Umbrii, já potřebujeme víc. Máme tam elektrický vlaky. Nový úkol, prioritizace a kurva. Expedice selhala. Ach jo. Ale ty výdaje na tuhle expedici. Jo, ty někdo dokončí, tak bude jakože fakt king. Jo, musím najmout novýho generála, protože někdo nám tady umřel. Ne, to je blbost, můžu prostě povýšit nějakýho, ne? Occitánie, Itálie. Zbytek nechám.
Adia klesla. Ještě ale pár Electric Industries postavím a elektráren tady taky. Automobily by asi nemá cenu vyrábět, protože nikdo nechce. Špatné zprávy hned ze začátku, jo. Progres žádný nemáme, takže to je jedno. Tady je nízký standard žití, protože tady není tolik pracovních míst, koukám. A je tam hodně sedláků. Tady se platí dobře, takže jsem teda dám ty Glassworks rozšířím v Piedmontu. Byť nějakého parádného plazna přijde, jako je, hele, ze začátku jsou krokodýly taky takový roztomilý ještěrky. Si nemysli. No nic. Hele, já dneska potřebuji trošku dřív spát, takže vidím, že o Viktorku je furt zájem, jsem hrozně rád za to. O Pteru Invictu už nikoliv, budu s ní samozřejmě pokračovat, až vyjde nějaká, dokud udělám tenhle průchod a až bude nějaká nějaký další update, tak to tam samozřejmě, tak ho samozřejmě začnu hrát. Nicméně zadávám tady nájezd na svou oblíbenou facebookovou stránku na fantasy.cz.sk, takže vás tam pošlu a uvidíme se teda zase ve čtvrtek. Nebo možná v úterý, když bude nálada. Nevím, asi ne, spíš ve čtvrtek. Tak čus.